Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Gance Čechyše Polk jisté jiné simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Dobrý večer, je pátek 23. února a akorát začíná pořád hovory u klábosnice aneb co týden vzal se šéfredaktorem zpravodajského portálu Aeronet a Vítkem z Tapin Rádia. Takže slyšíme se, pánové, a předávám slovo. Ano, Jirko, slyšíme se, zdravím tebe, zdravím všechny posluchače naše, zdravím čtenáře Aeronetu, v této chvíli také proměněné na posluchače, a zdravím i tebe, VK, vítej v Dizentu. Ano, slyšíme se výborně, já vás také zdravím ve studiu a všechny u poslechových přijímačů. Doufám, že dneska to bude zajímavé a že nikdo nás nebude rušit. My se dneska budeme věnovat cenzorským praktikám zahazování e-mailů, které jsme načali minulý pátek. Bylo to stěžejní téma nebo jedno z dominujících témat, který jsme řešili minulý pátek, protože to eskaluje do v podstatě velmi obludných rozměrů, které jsme minulý pátek ani netušili. Podíváme se i na zprávu kolem Andreje Babiše, Jana Sarkozyho, operativce v podstatě z první zprávy SMB, rozvědky, který rozšiřuje informace a který šíří informace. Má to všechno rukopis zpravodajských her a pokud zbyde čas, což doufáme, že zbyde, tak se podíváme i na nové satelitní centrum NATO, které má vzniknout v České republice. A podíváme se i na neziskovky, které schání horečně nové kádry z vysokých škol, nové, řekněme, koordinátory, nové manažery a další pracovníky do jejich sektoru. Takže nevíme, co se děje, jestli neziskovky skutečně schání nové pracovníky pro to, aby mohli lépe, řekněme, napravovat to špatné mínění po prezidentských volbách českých občanů. Ale vrhněme se na první téma. Minulý týden jsme tu hovořili o tématu cenzury v rámci zahazování e-mailů s výskytem stringů, řetězce, slov jako Aeronet, Parlamentní listy a dalších alternativních serverů na freemailových službách Zdeňka Bakaly, respektive jeho subdodavatelské firmy Excelo SRO Tomáše Charváta, která pro ně zajišťuje takzvané antispamové řešení. Jedná se o Centrum.cz, Atlas.cz, Volný.cz a nově také Tiskali.cz a s jeho poddoménou nebo doménou, řekněme, dvojtvo.cz, bývalý Word Online. Situace se ovšem zhoršuje, eskaluje do rozměrů, které jsme si minulý týden ani nedokázali představit. Zdá se, že probíhá v těchto týdnech za kolektivního mlčení mainstreamových médií první vlna jakéhosi testování, jak bude česká společnost reagovat na plošné umlčování v podobě cenzury a do jaké míry vznikne mediální tlak
vlna odporu proti podobným praktikám. Tak VK, co se během toho týdne tedy stalo od minulého pátku? A skutečně si myslí, že to vypadá jako laboratoř, kdy se servery Zdeňka Bakaly staly jakýmsi prvním pokusným testovacím balonkem rezistence nebo nálady české společnosti, do jaké míry se dokážeme vzepřít? No tak jednoznačně. Naše redakce je od vysílání minulého pátečního pořadu doslova zavalena tisíce a tisíce e-mailů. Já jsem vůbec neměl čas je projít, prošel jsem několik stovek, dalších 17 tisíc, teď se dívám, 17 452 e-mailů jsem ještě nepročet. Prosím vás, já jsem velice rád, všichni jsme velmi rádi v redakci za zpětnou vazbu. Já to všechno budu komunikovat a přeposílat našemu právníkovi. Sbíráme fakta, pokusíme se nějakým způsobem toto řešit na právní stránce i na úrovni Evropské unie, podat podnět bruselským úřadům a tak dále. Ale co je důležité, z toho mála, co se nám podařilo zatím projít, tak vyplývá, že úroveň, nebo řekněme rozsah cenzurování na e-mailových platformách, které používají ochranný antispamový software Virus Free od společnosti Exelo, SRO z Prahy, tak ten rozsah toho cenzurování je naprosto enormní, neskutečný a neuvěřitelný. My jsme dneska publikovali článek, který uvádí za všechny ty příklady asi tak zhruba ty tři nejzajímavější, které jako nejlépe reflektují ty důsledky a dopady toho, co to znamená. Když se soukromá společnost v České republice nebo skupina osob v soukromých společnostích rozhodne, že bude porušovat ústavu, že bude porušovat zákony České republiky a i jednotlivé direktivy a nařízení Evropské unie a Evropské komise. Já kdybych měl, řekněme, nějakým způsobem vypíchnout to, z čeho jakoby jsme úplně šokovaní, tak je způsob a forma cenzurování obsahu e-mailů, nebo řekněme doručování nebo nedoručování e-mailů podle obsahu, to znamená autorizace. Odesíláte nějaký e-mail, odešlete a očekáváte, že e-mail bude doručen. K tomu, abychom my se mohli na tohleto dívat z nějakého, řekněme, objektivního hlediska, tak se musíme podívat, jak funguje nakládání se spamem a s identifikovaným spamem u seriózních společností. Zdůraznuji seriózních. Ne jako je nějaký dodavatel společnosti, ekonomia, kde mizí e-maily, ale říkám seriózní zpracovatel spamu. My jsme se obrátili na společnost Symantec, jedna z největších společností na světě. Kontaktovali jsme společnost Google, požádali jsme o jejich vyjádření. Od Symanteku jsme dostali vyjádření, od společnosti Google ještě ne, ale Symantec nám přesně poslal vlastně systém, jakým způsobem on nakládá se spamem a je tam jasně uvedeno, že žádný e-mail společnost Symantec nesmí nikdy zahodit. Jo, to znamená, že to, co jsem říkal minule, to mimochodem na přednášce společnosti Google minulý rok, když jsem byl, tak společnost Symantec se řídí úplně stejnými pravidly. Neexistuje, aby kterákoliv z těchto, řekněme, renomovaných společností, aby někomu zahodila e-mail, i kdyby to byl očividnější a zcela jednoznačnější nebo naprosto nevyvratitelný spam, neexistuje. Protože o zahození e-mailu si musí vždycky rozhodnout koncový příjemce naprosto a čistě sám. To je to hlavní. No a ty zprávy, které dostáváme a ta svědectví, ta jsou strašlivá a hrozivá. Mě nejvíce zasáhlo teda ten případ pana Jindřicha, to je něco neuvěřitelného. Protože jestliže máte tělesně postiženého člověka, který se za pomoci rodiny svého bratra, příbuzných, získá peníze na velmi drahý, řekněme, invalidní elektrický vozík a najde si dobrou nabídku v inzerátu a kvůli společnosti Centrum.cz, která mu zahodí komunikaci s prodejkyní, s paní, která prodávala, a zahodí a přijde o tento vozík, který nutně potřebuje, tak to je svinstvo.
To se nedá prostě jiná nazvat. Mě to úplně nejvíc oslovilo, proto jsem to dal tady ten příklad do toho článku, protože to je přesně ono, o čem jsem hovořil, a ani to nedošlo, že může mít takto, řekněme, úplně brutální konotace, když jsem o tom hovořil minulý týden, že to není jenom o tom, že někdo někde něco čte, ale že může být blokována, zahazována komunikace mezi lékařem a pacientem a tak dále. Mluvil jsem o tom minulý týden. Tak když máte příklad a situaci, kdy se opravdu najednou jste konfrontováni s realitou a s příběhem jednoho člověka, který je takto postižen a poškozen, tak si uvědomujete, jak je to zrůdný systém. Takže my jsme se rozhodli nějakým způsobem té kauzy ještě jednou ujmout, ještě jednou chytnout. Byli jsme i kontaktováni panem Milanem Vidlákem. Pan Vidlák je vydavatel časopisu Šifra. Také nás informoval, že jemu pro změnu společnost Centrum.cz Zdeňka Bakaly zahazovalo e-maily jeho odběratelů, jeho čtenářů, kteří mají předplatné jeho časopisu. Stejně tak tam došlo i vlastně ke vzniku škody, protože on komunikuje i s inzerenty, protože má inzerci, takže i jednotlivým vlastně inzerentům vlastně se nemůže třeba dopsat, nebo oni jemu se nemůžou dopsat, protože jeho doména, kterou používá časopis nebo časopis pomlčka šifra.cz, je na seznamu takzvaně závadových webů společnosti Konspirátoři SK, o které jsme hovořili minulý týden v pátek. Takže vydavatel, je to nejenom pan Vozičkář z Hradce, ale je to i vydavatel časopisu. A ten třetí příklad, který jsem tam dal, tak to je paní Magda, zase otázka, zase zdravotního principu. Víte, když si přečtete ten článek, tak paní Magda má problémy s lupenkou a víte, jak je to dneska. Lupenka, to je, pokud se podíváte na internet, tak lupenka je taková záhadná nemoc, kde vlastně postižení, řekněme, kůže, kdy se vám vlastně generuje nebo roste kůže moc rychle a odlupuje se vám a je to bolavé a bolestivé a tak dále, tak zkrátka léky na to moc dobře nepomáhají. Každý, kdo trpí lupenkou, tak tohle to ví. No a je zajímavé, že vlastně nejvíce třeba těmto lidem, kteří mají chronickou formu lupenky, tak pomáhají takzvaná homeopatika. No, bylinky a léčiva z přírody a tak dále. Jenže tohleto se nelíbí farmaceutickým lobby. To jistě víte, že farmalobby dělají různé akce, různé věci, aby byly blokovány některé, řekněme, homeopatické léky v lékárnách. Nebudeme jmenovat tady jednu konkrétní specifickou velmi známou lékárnu v České republice, která má přímo dohodu se společností Pfizer, že bude blokovat a nebude prodávat ve svých prodejnách homeopatická léčiva jedné tady německé firmy. Ale to by bylo na jinou diskuzi. Nicméně, ta blokace se, řekněme, homeopatických serverů spočívá právě i v tom, že jsou házeny do jedné skupiny s takzvanými dezinformačními servery. To je všechno. Oni totiž všechny servery, které nechtějí, aby, řekněme, komunikovali s veřejností, aby lidé, kteří se zajímají nebo jsou okolo těchto serverů, sdružují se okolo těchto serverů, aby se mezi sebou mohli komunikovat. A to nejsou jenom lidé na alternativě ohledně, řekněme, politické nebo zpravodajské alternativy. To jsou lidé, kteří jsou i nemocní a kteří hledají například alternativu léčební. Jo? Ale to je také alternativa. Takže všech těchto lidí se chtějí zbavit, chtějí je zablokovat a házejí je do jednoho pytle. No a jak nám paní Magda napsala, tak měla tenhle ten problém, že se nemohla najednou dokomunikovat a nemohla se dohodnout se svojí dodavatelkou z Vysočiny, která dělá ty mastičky a ty nápoje, které se vlastně vaří z těch bylinek a jako to pomáhá na nějakou tu lupenku. Takže
tohle to je zase jeden z těch dalších příkladů, kdy blokování vlastně komunikace, e-mailové komunikace vede k tomu, že dochází ke ztrátám a poškození cizích práv. A tohle to už není věcí rozhodování o tom, co je to spam. Poškozování cizích práv je trestný čin. A my získáváme tyto informace a shromažďujeme materiály. A jednoznačně v tomto budeme konat. Ale ne na úrovni českých úřadů, ale budeme to posunovat přes orgány Evropské unie. Protože chceme jít proti původcům této cenzury na úrovni evropských orgánů. Z jakého důvodu to teď nebudu odhalovat? To není teď předmětem tohoto pořadu. Ale my nebudeme tolerovat, že někdo porušuje ústavu České republiky. A že nikdo nenajde zastání u veřejnoprávních médií, na jejichž provoz čeští koncesionáři platí 7 miliard korun každý rok. A na naše podněty nikdo nereaguje. Český rozhlas nemá zájem, Česká televize nemá o kauzu zájem, všichni mlčí. Takže já bych chtěl vyzvat všechny lidi, kteří nás poslouchají, aby tuto kauzu vlastními prostředky medializovali. A to takovým způsobem, aby se informace dostaly do podvědomí všech lidí, vašich spolu, řekněme, spoluzaměstnanců, vašich kamarádů, vašich rodinných příslušníků, vašich dětí. Abyste se zaktivizovali a abyste pomohli tuto kauzu šířit různými kanály, nejenom sociálními sítěmi, kde tyto informace jsou blokovány na různých Facebookích a tak dále, ale i, řekněme, mezi lidmi, to znamená tam, kde chodíte, tam, kde žijete, tam, kde pracujete, tuto kauzu šířit, rozšiřovat ji, aby se tyto informace o naprosto brutální a neuvěřitelné cenzuře, aby se dostaly co nejvíce mezi lidi. V nějaké chvíli totiž už mainstream nebude moci o této kauze mlčet, bude se muset touto kauzou zabývat. A chtěl bych apelovat především na politiky, kteří byli zvoleni v podzimních volbách a mají, řekněme, onen pronárodní postoj, aby se touto kauzou co nejrychleji zabývali na půdě poslanecké sněmovny. Je to zcela, řekněme, klíčové, protože tohle to už není o tom, jestli někdo chce někoho ochránit před nějakým virem nebo nějakým spamem nebo nevyžádanou poštou. To je o tom, že v České republice jsou společnosti a firmy, které se rozhodly, že budou porušovat české zákony a že budou porušovat práva, která jsou ukotvena v ústavě v rámci listiny základních práv a svobod. A cenzura, kdy jednotlivé e-maily zpravodajských a alternativních a homeopatických a jiných, řekněme, jinonázorových nebo světonázorových serverů jsou blokovány a jsou zahazovány, tak taková politika nesmí být akceptována. S takovou politikou se nesmíte smířit. Protože tohleto, jak jsi řekl, Vítku, je naprosto přesně tak, jak to říkáš. Je to zkušební balónek. Oni zkouší a je to v podstatě salámová metoda, dívají se na to, nebo snaží se zjistit, co všechno si občané České republiky, kteří nejsou v tom hlavním myšlenkovém proudu, to znamená, nejsou to ty ovce, co všechno si nechají líbit, jak daleko můžou zajít. A já tady budu varovat, milí posluchači, pokud nebudete tuto kauzu medializovat, tak onen, řekněme, mocenský tenzor, nebo řekněme ono overtonovské okno toho, co je možné a to, co je vyžadované, se posune takovým směrem, že v určité chvíli za několik týdnů nebo za několik měsíců už nebudete schopni se dostat ani na vaše oblíbené webové stránky. Protože všichni uvidí, ti, kteří ještě dneska neblokují, to si prosím vás uvědomte, to je zkušební balónek. Ti, kteří ještě dneska si nedovolí blokovat, tak zítra už si to dovolí. Protože uvidí, že Zdeňkovi Bakalovi společnosti a ekonomia, která provozuje ony ty tři zmíněné freemailové servery
a že nějaké firmě Excelo z Prahy pana Charváta, že zkrátka projde cenzura. Mazání nepohodlných názorů, mazání a zahazování nepohodlných e-mailů, které obsahují nepohodlné odkazy na nepohodlné servery nebo na nepohodlné zboží. Paní Magda nakupuje mastičky, homeopatika, tak jí zablokovali. Tak jí zahazovali e-maily. Respektive ne jí, ale její obchodnice, která vlastně posílala zpátky ty e-maily, vlastně ona jako je nemohla dostat, protože tam měla ten podpis a tady ty věci. Takže tohleto, jestli někdo si myslí, že tohleto je nějaká kauza, nějaká izolovaná, ne, to je začátek. To je zkušební balónek, který má zjistit, jak bude reagovat veřejnost na naprosto neuvěřitelnou cenzuru. A můžete v příštích dnech očekávat, že vznikne nějaká, řekněme, kampaň, nebo objeví se takzvaný damage control, to znamená zahlazování stop po škodách nebo minimalizace škod, kdy se třeba objeví někde nějaké výroky provozovatele e-mailu nebo provozovatele onoho zmíněného spamu, kde bude říkat, že přece oni nedělali nic špatného, oni jenom vyhodnotili podle nějakého algoritmu, že tohleto je e-mail. A tím se dostávám ještě k jednomu nebo k jedné zásadní věci, kterou jsme zjistili v posledních hodinách, protože dostáváme informace od stovek lidí teď zrovna v této chvíli. Tady já na to nemůžu odpovídat, znovu opakuji, nemůžu jednotlivým lidem odpovídat, je toho strašně moc. Dostali jsme informaci, že v posledních hodinách se začal, nebo ta brána, antispamová brána Virus Free, kterou používají tady ty free maily, se začala chovat jinak a už ty e-maily nemizí, to znamená, že už jako se nestrácí, ale při pokusu odeslat vlastně na tady ty chráněné free mailové schránky závadný mail, tak to končí tím, že ten e-mail je vám aktivně vrácen jako nedoručitelný. Mm-hmm. A to není všechno. Protože to, co se tam píše v tom e-mailu, nebo řekněme v té zpětné reakci, tak je tam uváděno, že e-mail nemohl být doručen, protože e-mail může obsahovat viry. No a to je takový skandál, který jsem okamžitě přeposlal našemu právníkovi, protože to je trestný čin pomluvy. My na Aeronetu nemáme žádné viry, my nešíříme viry, my nemáme nic zavirovaného, máme chráněný systém, máme pravidelně certifikovaný systém od mnoha světových společností, máme to předplacené jako službu, které dvakrát denně skenují celý náš server na přítomnost jakýchkoliv exploitů a virů dvakrát denně. Takže tohle je trestný čin pomluvy a opět jsme to předali našemu právníkovi. Tohle to nebude žádná soukromá společnost rozšiřovat o našem serveru, že může obsahovat viry. Tento výrok. To je něco tak neuvěřitelného, co je možné v České republice, že to jsou naprostí amatéři. Já nevím, jaký oni mají původ, co vystudovali. To jsou diletanti. Ten, kdo provozuje tenhle ten antispamový systém, to je diletant neuvěřitelného formátu. Já si to nedokážu vysvětlit. Protože nemůžete se nikdy dotknout a nikdy nemůžete posuzovat obsah e-mailu podle obsahu a říct, že obsahuje viry podle nějakého klíčového slova. Virus je něco úplně jiného. To je programový kód. To znamená, pokud ten e-mail neobsahuje žádnou přílohu, tak nemůže obsahovat ani virus. A pokud obsahuje jenom nějaký link, nějaký odkaz, no dobře, tak link není virus, link někam vede. A když ten link vede na webový server, tak ano, ten může být třeba zavirovaný. Ale pokud to není pravda, pokud ten odkaz nevede na zavirovanou stránku a ta stránka je naprosto jednoznačně a zcela objektivně čistá, není tam žádný virus, tak se jedná o poškozování cizí věci a cizích práv. Opět další paragraf.
Protože zákazníci, naši čtenáři, i když my nenabízíme žádné placené služby, ale pro ostatní servery, které například nabízejí předplatné a tak dále, je toto poškozování cizích práv. Takže opět další paragraf. A my se nemůžeme dívat na to, co se děje. Všichni jistě víte, nebo minimálně naši čtenáři vědí, že tohleto není jenom o tom, že někdo blokuje doručování e-mailů, které obsahuje řetězec Aeronet.cz nebo další názvy serverů. To je o tom, že vás chtějí úplně umlčet. Společnost Facebook našemu portálu zrušila tento týden profil na základě podnětu z Centra proti terorismu a hybridním hrozbám, nebo lidem z CTHH. Máme to ověřené přímo z Dublinu, z Irska, od společnosti Facebook, na základě podnětu z CTHH. A za co? No, že jsme napsali články, velmi nelichotivé články na adresu, řekněme, dezinformací, které jsou šířeny okolo táboru Lety. Někdo to inicioval z CTHH. Takže kvůli tomu nám takzvaně sundali Facebook a ještě z druhého důvodu, že jsme tam napsali nějaké věci v posledních článcích ohledně, řekněme, propojení jistých lidí na George Soroše ve věci jeho napojení na Zdeňka Bakalu a jeho společnost Ekonomia a blokování e-mailů a cenzuru e-mailů v České republice. Tedy v souvislosti s kauzou, o které právě teď mluvíme. Takže z tohoto důvodu nám sundali Facebook. Já říkám, zaplať pánbu, že už tam nemusíme být, protože my jsme měli otevřený Facebook jenom kvůli tomu, že nás tomu nutili naši, řekněme, čtenáři, kteří říkají, že nemají nic jiného, že chodí na Facebook, ale tohle je jenom důkaz toho, že milí uživatelé, rychle honem, honem, rychle pryč z Facebooku a prostě běžte někam jinam. Tam už není žádná svoboda slova, tam napíšete nějaký článek, okamžitě jste označeni za nějakého rasistu, xenofoba, hned vás blokují za nějaký názor. Takže my jsme přešli na sociální síť v kontaktu, nebo vk.com. Doufám, že to tvoje síť třeba. Nebude, že si to nikdo nebude plést se mnou. No, to je skvělý, jenom skoda. Takže pokud chcete, tak si, protože je v češtině, on nabízí vlastně je rozhraní v češtině, jako vk.com je multilanguage nebo multijazykový, takže to je dobré v tomto ohledu. Nicméně ty sociální sítě jsou skutečně jenom o sdílení a přeposílání vlastně odkazů na naše články, takže pro nás to vůbec není nějaká ztráta. My kdybychom nemuseli, tak bychom ani na Facebooku a na nějakých Twitterech a dalších ani nebyli. Jo. My nepůsobíme na tady těch sociálních sítích. To je skutečně jenom komunikační nástroj, který má ulehčit lidem informování o tom, že co zrovna, jaký nový článek vyšel na Aeronetu, tak aby se to lidé dozvěděli z toho mobilu, kde jim to cinkne, jo, že je nový na Facebooku nový příspěvek a hned tam vidí, že tam je něco nového, takže také jako zrychlení. Ale je to jenom ukázka toho, že pokud píšete o někomu nepohodlných věcech, tak vás budou chtít blokovat a umlčet. Ať už jsou to e-maily, nebo jsou to facebookové profily, nebo je to přímo dostupnost stránek od vašeho providera. Jak jsme informovali minulý týden, blokování na úrovni DNS serveru, znamená, ani se nedostanete na svoji oblíbenou webovou stránku přes DNS server, který vám poskytne poskytovatel internetového připojení. Musíte si změnit DNS server na některý, který není takzvaně cenzurovaný. Takže blokace, zakazování, omezování přístupu k informacím. A proto neustále jsou proti nám takové ty mediální útoky typu dezinformační servery, ruský server, proruský server, konspirační server, všechny ty nálepky, jedna po druhé nalepovaná, prostě tohleto, oni už, víte, oni nemůžou s váma vést diskuzi v argumentační rovině. Protože bychom je umlátili taškama. Taškama argument. Bychom je umlátili. Takže oni nemůžou s náma argumentovat, oni to vidí moc dobře, takže nás prostě jenom nálepkují. No a na takové jednodušší lidi to funguje.
lidi, kteří se nezajímají o souvislosti a nečtou a nepoužívají vlastní hlavu, tak na ty lidi to funguje, ale na rozumné lidi, kteří uvažují o informacích, tak to nefunguje a uvědomují si, že minimálně veřejnoprávní média v České republice už dávno neplní svoji roli. Za 7 miliard korun veřejnoprávní média mlčí, že bývalý oboron a miliardář a provozovatel druhého největšího e-mailového systému v České republice cenzuruje e-maily a zahazuje podle jistého seznamu zahazuje e-maily občanů České republiky. Největší skandál, kauza od roku 89, největší útok na občanská práva, na práva svobody vyjadřování. A nikdo z veřejnoprávních médií nechce o kauze mluvit. Znovu opakuji a znovu apeluji na poslance SPD. Adresně. Dostali jste mandát od voličů, kteří chtějí změnu. Medializujte tuto informaci, medializujte ji na nejvyšší úrovni poslanecké sněmovny. Vyzýváme vás k tomu. Pokud nás posloucháte, pokud víte nebo znáte, řekněme, další poslance, informujte je. Pošlete a aktivujte i poslance za KSČM, informujte je o této kauze, protože dneska blokují e-maily paní Magdy, která trpí nevylečitelnou nemocí, blokují pána, který si chtěl koupit elektrický vozíček, protože je invalida, ale zítra může pan Bakala a další lidé blokovat vaši poštu, milí vážení poslanci. Protože mnoho z vás používá seznamy.cz a centra.cz a atlasy.cz a tak dále. Zítra budou blokovat vás. Zítra nějaký pan Charvát bude zahazovat e-maily pana Okamury. Zítra bude nějaký pan Bakala zahazovat e-maily pana Babiše. Takže si uvědomte, co se musí nyní v této chvíli udělat. Musíte konat. Musíte chránit svobodu. K tomu jste byli zvoleni. Takže Vítku, já bych ti teď předal slovo, aby si také k tomu něco řekl, mluvím velmi dlouho a potom bychom to ještě doplnili. V pohodě, VK, to je v podstatě, to se očekává, že budeš mluvit nějakým způsobem, jsi to patřičně vysvětlil, ty argumenty a veškerý aspekty kolem toho, ale já bych se jenom věnoval trošičku historii, ale zároveň v současnosti, protože vykreslil bych krásně spojení a o tom budu mluvit pondělí a ve středu příští týden. Kdy budu popisovat v podstatě, kdo stojí v zákulisí za politickými stranami, kdo je sponzoruje, kdo je donátorem, štědrým donátorem a jaké mediální agentury stojí za politickými stranami a jednotlivými třeba prezidentskými kandidáty, protože to je také důležité. Měli jsme možnost zaznamenat informace, že například pan Pavel Fischer nebo Marek Hilšer, anebo i Jiří Drahoš půjdou do senátních volebních kampaní v říjnu 2018, takže my ty informace musíme rozkrývat. Ale já bych právě tady chtěl vykreslit propojení TOP 09 přes jednu firmu a České televize. Mimo jiné tedy, to víme, že když si vzpomeneme na, anebo takhle, já bych ještě řekl jednu informaci, že Lenka Pasterčáková, to je jenom o nezávislosti novinářů, že Lenka Pasterčáková byla mluvčí volební kampaně Jiřího Drahoše, zároveň je to redaktorka pořadu 168 hodin na České televizi. Jo? Takže redaktorka České televize pořadu 168 hodin dělá mluvčí Jiřímu Drahošovi, to za prvé. Těm věcem, jak paní, myslím, že manželka Jiřího Drahoše říkala, že jim Česká televize fandí, ale nemůže to dát najevo a tak podobně. Takže to jsou naprosté spojitosti, pokud bych nikdo z vás třeba nevěděl. Ale co chci říct, že určitě si vzpomínáme na americký radar v Brdech, kdy zmocněnec Tomáš Klvaňa byl angažován v rámci firmy AMI Communications. To byla ta firma AMI Communications. Tak v podstatě to byla firma, kterou vláda České republiky, tehdy ODS, TOP 09, tak podobně, KDU, ČSL a Zelení, angažovali bez výběrového řízení, aby pozitivně naladila českou veřejnost k umístění amerického radaru v Brdech. Rok 2007-2008. AMI Communication, to je důležité. Tak mateřská firma této AMI Communication, AMI AS, přispěla TOP 09 v roce 2009, tedy v roce jejího vzniku, částkou 100 000 korun. Vzpomínáme si na Jaroslava Drábka z TOP 09 na Ministerstvu práce a sociálních věcí, jeho sociální karty a další šílenosti v roce 2011-2012.
A ta firma AMI AS, která sponzorovala TOP 09 v roce 2009 100 tisíci korunami, tak ta AMI AS získala zakázku za více jak 2 miliony korun českých právě na ministerstvu práce. Většinový majitel firmy AS Michal Svatý byl v té době navíc zaměstnán na dohodu o pracovní činnosti jako poradce prvního náměstka ministerstva práce a sociálních věcí Vladimíra Šišky. To byl náměstek pana Jaromíra Drábka. A Vladimír Šiška tedy zaměstnal Michala Suchého v souvislosti s interní komunikací přípravy sociálních reform. Takže, abychom si to shrnuli, tehdejší první náměstek ministerstva práce Vladimír Šiška z TOP 09 znal většinového vlastníka firmy AMI AS, Michala Svatého, kterého si zaměstnal jako poradce a zároveň tomuto svému poradci, kterého znal, zadal zakázku za 2 miliony korun, tedy firmě Michala Svatého, AMI AS. To je jenom tak na okraj. Ale jakým hospodem, v podstatě jakým způsobem hospodařili náměstci a ministři TOP 09, když tedy měli tu příležitost a mohli. A teď se k tomu dostávám, abych propojil ten kruh, aby toho nebylo málo. Tak Česká televize podle smlouvy z roku 2017 utratila přes 12 milionů korun za vylepšení svého mediálního obrazu u veřejnosti. A zkuste si schválně tipnout, komu tohle vlastní PR-ko zadala, jaké firmě, respektive formou tendru. Ale můžeme se domnívat, jak ten tender byl a jak ty podmínky byly nastavené. Správně, jedná se o firmu AMI AS. Firma ze skupiny AMI, která zajišťovala prosazování amerického radaru v Brdech, která sponzorovala TOP 09, tedy Miroslav Kalousek, skupina kolem Zdenka Bakaly, a která nyní vytváří příznivý mediální obraz České televize. Spolupráce České televize, TOP 09, prostřednictvím firmy AMI AS. Takže kruh se nám uzavírá a v podstatě tady vidíme, jakým způsobem pracují ty firmy, které byly zaangažovány už v historii v událostech kolem umístění radaru v Brdech, sponzoringu TOP 09 a teď České televize. Takže to je jenom na okraj o nezávislosti České televize. A říkám, já o tom budu mluvit detailně tady příští týden, ale to je jenom na okraj. Ale VK, já bych se tě ještě závěrem tohoto tématu zeptal, co myslíš, že je lepší? Myslíš, že je lepší právě samozřejmě jednak tedy tlačit, vyvíjet neskutečně velkou kampaň, silnou kampaň proti serverům Ekonomia, anebo právě vyklidit prostor a zdekovat se takzvaně někam jinam. Protože já si zase myslím, že to oni právě potřebují. Nás eliminovat z toho veřejného prostoru, abychom nebyli vidět, abychom byli na serverech, které jsou jinde, a abychom vyklidili prostor, abychom nebyli vidět. Jo? Takže zase to je, zase, ano, ano. To je problém. Ne, tady jde o jednu věc, že co, pokud tedy, jako, já nevím, narážíš třeba na, někde na přítomnost na nějakém Facebooku, lidé normálně sdílejí naše články na svých profilech, můžou sdílet naše články, mají tam tlačítko pod každým článkem, jo, Facebook, Pinterest a další, takže můžou sdílet na svých profilech, takže to, že my nemáme někde nějaký vlastní profil, to na tom vůbec nehraje roli ani jestli svobodný vysílač má profil, nemá profil, to nehraje roli, protože ty články pomocí toho tlačítka sdílení můžete sdílet přímo z webové stránky Aeronetu nebo z webové stránky svobodného vysílače. To na to vůbec nic nehraje žádnou roli. Ale co rozhodně nesmí nikdo rezignovat, tak je jako to, že se někdo prostě jakoby stáhne a že když někdo blokuje e-maily a řekne, tak dobře, tak já z toho e-mailu odejdu jinam. No, přesně. Pro boha, tohleto uvažování, to je něco neuvěřitelného. Protože to je právě ten zkušební balonek. Vám nepomůže to, že odejdete ze serveru z freemailových účtů společnosti Ekonomia, že si zrušíte na Centrum.cz, Atlas.cz a Volný.cz svoje poštovní schránky a přejdete na Seznam. Protože když uvidí ostatní provozovatele, že Zdeňku Bakalovi a jeho e-mailům prošlo blokování a cenzurování e-mailů, tak za půl roku začnou to sami dělat úplně stejně i oni. I na Seznamu už přestanou chodit, i na Seznam přestanou chodit e-maily na takzvané závadové servery i tam. To je zkušební balónek pro boha.
A jestli někdo se myslí, no dobře, tak přejdu zase na nějaký jiný. To je uzavřený kruh, protože ten kruh se někdy zase spojí, někde se uzavře. A už nebude žádný free mailový profil nebo žádný free mailový účet, kde vám potom budou chodit bez jakékoliv cenzury e-maily. Žádný takový už v České republice nebude. Proč? No protože nikdo si nedovolí takový free mailový server provozovat. Protože se řekne, no, blokují přece všichni velký hráči na českém trhu, řeknou manažeři ve firmách. Podívejte se, blokuje Centrum a je to v pořádku. A druhý řekne, podívejte se, blokuje Seznam, no to je v pořádku. No, my nebudeme blokovat. Co kdyby nás ještě označili, že jsme nějaký proruský server? Co kdyby nás označili, že jsme dezinformační poskytovatel e-mailových účtů? Ježíš Maria, musíme honem rychle taky blokovat. Takhle uvažují podnikatelé, prosím vás. Takový ti konformní, aby nevyčnívali z řady. Protože, to, víte, v České republice dostat nálepku pro ruský server, dezinformační server, to nikdo tady z těch lidí, kteří jsou v mediální oblasti, nechce. Toho se děsí jako čert kříže. No my si to můžeme dovolit, samozřejmě, protože my se za to nestydíme, my jsme na to, za to hrdí, že nás nálepkují, že se nás bojí. Ale tohle to likviduje, řekněme, podnikatelské plány lidí, kteří působí třeba na mediálním trhu a potřebují mainstreamové inzerenty. Proto je naše výhoda třeba v tom, že když vlastně nejste velký server, tak vy nepotřebujete vycházet vstříc přání a vůli velkých inzerentů. Jo, to znamená, nejste v onom, řekněme, područí a podstavení, že se musíte dívat na to, co chce váš inzerent. A jaké vy tam máte inzerenty na těch velkých serverech, jako je iDnes.cz nebo na těch velkých mainstreamových? Jaký jsou tam inzerenti? No nadnárodní. Coca-Cola, automobilky, mezinárodní společnosti, všechny tady ty firmy. No a přijít o jejich reklamu, která jde do milionů. Milionů. Tak to nikdo nechce. Takže proto ta servilita toho mainstreamu je taková, jaká je, protože napsat článek, řekněme, proti, já nevím, migraci, znamená přijít o inzerci od globálních firm, Procter & Gamble je známý tady v Německu tím, že bere reklamu a ruší reklamu na všech stránkách, které kritizují migraci. Mimochodem americká globalistická firma na prací prášky Procter & Gamble. Další Google je tím taky, on má dokonce kodex na multikulty podporu. To znamená, že když, já nevím, někdo by třeba uveřejňoval články, které jdou proti migraci, tak Google ruší svůj sponsorship na různých sportovních akcích a tak dále a tak dále. Takže oni se toho bojí a z toho důvodu potom vidíte, že ta konformita vítězí. No a vy, když se neozvete a budete akceptovat to, že na serverech Zdeňka Bakaly někdo maže e-maily na centrum.cz a těch dalších a budete říkat, no tak odejdu jinam, no tak to děláte tu nejhorší věc a to si zaděláváte na obrovský problém, protože to je začátek cenzury. Protože je to schvalování cenzury pasivitou, odchodem, mlčením. Tím takzvaně legalizujete a institucionalizujete cenzuru jako takovou. Je to samocenzura nebo autocenzura. Vy tím, že nic neděláte, provádíte autocenzuru, jako tady u Němců, tady v Německu, to samý. Oni brblají, že to migrace tohleto, ale přijdou volby a přijde reportér, já nevím, CDF a ptá se a ano, a musíme nějakým způsobem se o ně postarat a tak dále a tak dále. Takže nemyslete si, že to je jenom nějaká česká povaha, to tady v Německu je úplně to samé. Já bych řekl, že dokonce v některých otázkách dokonce ještě víc utaženější než v České republice, jako jo, daleko více. Třeba na ulici v Česku narazíte na někoho, kdo klidně řekne, já nemám rád migranty, já třeba já volím Okamuru a takhle, jako normálně, jako najdete, jo, normálně. A tady ne, tady se nikdo nepřizná k tomu, že volí. Já nevím, že by třeba volil AFD, to lidi se bojí. Jasně. Tohleto odhalovat, takže aby se tady to nepřekopírovalo do České republiky, tak lidé musí začít se aktivizovat na ochranu svých práv. Ano, a svoboda slova, komunikace, to je to zásadní, to je to základní. Protože když vám začnou blokovat vaše e-maily, vaší komunikaci,
No tak jak budete komunikovat s lidma stejného ražení? Jak si budete vyměňovat informace? Jakým způsobem? Zablokují vám všechno, no a jak budete komunikovat? No nějak. Ano, ti, kteří jsou technicky zdatní, tak si vytvoří nějaké kryptované kanály. No kolik z vás to umí? Přesně. A já teď, to nechci nikoho pomlouvat, já vím, že určitě někdo nás poslouchá, tak ví, jak si nastavit VPN, tunel. No, jistě, že někomu, komu to říká, co to je, že někdo si umí, já nevím, kryptovat poštu nebo si otevřít na nějakém serveru, který kryptuje, jako třeba Proton Mail, tak si otevře účet. No ale potom máte obrovskou řadu lidí, řekněme třeba pokročilejší ročníky, kde třeba ta jazyková výbava s angličtinou, která převažuje na tady těch kryptovaných službách, je dominantní, tam češtinu nehledejte, takže těmto lidem je to jakoby zablokováno, protože je tam jazyková bariéra. Takže tito lidé fungují na českých e-mailech, ne z toho důvodu, že by byly tak skvělé, ale protože zkrátka jsou jediné, které nabízí češtinu jako český jazyk. Takže pokud toto budete akceptovat, tak si sami přivodíte cenzuru. Protože tohle jsou zkušební balonky. Balonky, které jsou vypouštěny a sleduje se, jaká bude odezva lidí, jestli někdo začne dělat vlny. A jako zase to musím znova zopakovat, jako Aeronet nemůže tady tu práci dělat za někoho. My to můžeme medializovat velmi výrazně, velmi silným způsobem, ale nemůžeme toto dělat za vás. A my máme tolik e-mailů, prostě přichází a prostě tisíce a tisíce. A já když se ptám, jako no a komunikovali jste a podali jste žalobu a paní napsala tady to a že neví, co mají dělat, že ještě ne, že jestli někdo se připojí, jo? Tohle to není to je to právní minimum, ne? Každý ví, jak se podává žaloba, jo? Samozřejmě, třeba. Samozřejmě, to, o tom to je. Vy nemůžete čekat. Jak byste se zachovali? Venku vám, já nevím, poškodí auto, tak budete čekat, takhle budete koukat z okna vedle na souseda a říkat, no, tak já počkám, až poškodí sousedovi a potom jako půjdeme spolu na tu policii. No takhle se snad nikdo nechová, ne? To musíte, pokud vaše práva jsou poškozená, no tak se musíte ozvat a musíte jít na policii a podat trestní oznámení. A obrátit se na právníka v této věci je lepší, ještě než někam půjdete, obrátit se na právníka, protože i ten dokáže vlastně tam vyčíst i daleko více o něch souvislostí a paragrafů, než jenom nějaký like, který se na to podívá a myslí si, jestli, že tam třeba došlo k nějakému poškození práv. Ono tam může být třeba 5, 6, 7 paragrafů, které třeba sepsat, zdůvodnit, proč, z jakého důvodu. Tam máte listovní tajemství, je tam cenzura, poškozování cizích práv, poškozování práv spotřebitele, porušení práv při práv ochrany při elektronické komunikaci, za šesté porušení síťové neutrality, to je šest paragrafů, co máte na prstech a teď, když se v tom vlastně probíráme a právník se do toho dívá, tak tam nachází další a další paragrafy. No, chápete, ale tohleto případ od případu je jiný. To znamená, že vás někdo poškodí v závislosti, já nevím, na paragrafu 4 spotřebitelského nebo ochrany spotřebitele. A někdo třeba je zase poškozen na základě paragrafu o, řekněme, porušení cizích práv nebo poškození cizích práv. A někdo, u někoho je to zjevná cenzura. Jo, takže zase jiný paragraf. A tohleto zkrátka je třeba nějakým způsobem zpracovat a obrátit se na právníka. Mně to taky připadá někdy v nějaké chvíli v takové té pozici, že se čeká na nějakého rytíře na bílém koni, který zachrání český národ, který jako povstane a vyjede z té hory ti bladničtí rytíři a rytíř musí být každý, v každém z vás. Takhle já to řeknu. V každém z vás dříme jeden blanický rytíř. Jenom ho musíte umět v sobě probudit. To je ten problém. Potom bude blanických rytířů plná republika. Všichni se budou bát.
Jenže to musíte v sobě najít, to světlo, ten oheň. Každém se to probouzí jinak, v jiných podmínkách, v jiných situacích, a tohle to by bylo zase na jinou diskuzi, to tady nebudeme rozebírat, ale pokud se necháte utlačovat a pokud necháte, aby po vás šlapali miliardáři, kteří vytunelovali OKD, kteří připravili lidi o byty na Ostravsku, kteří jsou soudem uznaní gauneři mimochodem. To je ta kauza, kdy soud odmítl tu žalobu Zdenka Bakaly na označení, že je gauner, to potvrdil, takže soudně uznaný gauner. No tak pokud u takového člověka, respektive jeho firmy, si necháte uzurpovat, necháte si pošlapávat svoje občanská práva na základě listiny práva svobod, že vám někdo zahazuje vaše e-maily nebo je nedoručuje kvůli tomu, že obsahuje nějaký řetězec na nějaký server, kde se píše o jiných názorech, nebo kde se prodávají bylinky, tak v tom případě ztrácíte svobodu. Pokud se neozvete, v tom případě končíte. A jakékoliv snažení se na alternativě potom pozbývá smyslu. Potom poslouchání těch našich pořadů a čtení alternativy je úplně zbytečné, protože pokud tyto informace vás neaktivizují k tomu, abyste v sobě probudili onoho banického rytíře, obrazně řečeno samozřejmě ne, abyste se chopili nějakých zbraní a někoho šli někde mydlit, to ne, tak to není myšleno, ale v sobě, abyste našli tu morální sílu, že tak já teď povstanu a já se začnu zasazovat o svoje práva a práva, řekněme, svého vnitřního kruhu, své rodiny. To je důležité. A rozhodně já tady nechci nijak mentorovat, vůbec ne, protože vím, že každý člověk funguje úplně jinak, mnoho lidí toho nebude nikdy schopno z toho důvodu, že se bojí, nemají tu odvahu. To já naprosto chápu, s tím se každý člověk nenarodí, ale je důležité, aby minimálně tyto informace byly sdíleny, protože k tomu toho rytíře nepotřebujete. K tomu, abyste tyto informace sdíleli. Důležité je, že ty informace se dostanou mezi hodně lidí a mezi nimi někteří ty rytíři budou. Někteří z nich se o to budou zajímat a skutečně se za to postaví. Takže proto je důležité, aby ty informace byly sdíleny a nejenom na těch sociálních sítích, kde je to otázka jakoby jednoho kliknutí, je to pohodlné, ale i řekněme verbálně mezi svými známými, abyste o tom pohovořili ve své rodině, se svými dětmi, vnoučaty, abyste o tom pohovořili mezi svými známými, abyste ukázali lidem, podívej se, já ti tam pošlu e-mail, on tě nedojde. A jenom kvůli tomu, že my společně čteme nějaký server o bylinkách, nějaká homeopatika, nebo je to server, já nevím, o nějakých duchovních záležitostech, já nevím, osud.cz a takhle, protože máme třeba jiný náhled na, řekněme, životní priority, někdo preferuje, já nevím, peníze na druhém místě, peníze, a na tom třetím místě tam jsou třeba finance, jo. Tak to je prostě žebříček hodnot někoho, ale zase jiný člověk, ten zase třeba má, já nevím, vnitřní vzdělávání, nebo chce dosáhnout nirvány, vnitřní pohody a tak dále, takže lidi mají různé žebříčky hodnot. A kdo má právo blokovat vám přístup na nějaký server jenom kvůli tomu, že se tam píše o nějakých, já nevím, o souladu s přírodou? V čem je to horší než server, který vyjíždí třeba finanční statistiky z Wall Streetu? Není třeba finance nahoru dolů. Tak proč jeden server je blokovaný a ten druhý není blokovaný? Jo, tohleto, to jsou právě ta občanská práva. O tom to je. A tohleto, když budete akceptovat, že někdo bude rozhodovat o tom, jaký e-mail vám dojde, nebo jaký e-mail vám bude vrácen se lživou hláškou, že možná obsahuje viry, a necháte si to líbit, no, tak v tom případě ztrácíte svobodu. V tom případě vítáte s otevřenou náručí totalitu. Ale ne totalitu jako před rokem 89. Ne. Tu nejbrutálnější totalitu, kdy si nebudete smět a nebude vám dovoleno si ani myslet, co byste si chtěli myslet. Protože vám budou koukat do hlavy. Dnešní systémy na internetu, takzvaná big data, vyhodnocování dat, vás dokáže vyprofilovat. Oni vás vyprofilujou, váš charakterový profil, že co píšete,
jaké stránky navštěvujete a čím déle tyto služby používáte, tím lepší profil, přesnější, o vás vytvoří. Dopředu. Je to něco jako Minority Report, jako ten film, hollywoodský film, kde vlastně kriminalita byla predikována dopředu na základě určitých, řekněme, projekcí. Takže tohle to vůbec není žádná legrace, nic, co by bylo nějakému juchání. A o to více se musíte zasadit o to, aby vám nikdo nalezl do pošty a aby vám nikdo na základě nějakého pofidérního seznamu nějaké slovenské neziskovky, která označuje nějaké servery za, já nevím, politicky, že nejsou viabilní, nebo já nevím, nejsou schůdné, nebo nejsou akceptovatelné, to je jedno, tak přece nebudete akceptovat, že vám někdo leze do pošty a že vám někdo tu poštu zahazuje. To přece není normální. Takže já bych to ukončil, máme po první hodině, předal bych tě ještě slovo Vítku, dali bychom si nějakou přestávku a potom bychom se pustili ve druhé části do dalšího tématu. Ano, my se v druhé části pustíme do zpravodajské hry, která byla rozehrána kolem Andreje Babiše ve snaze torpédovat vládu ještě před jejím vznikem a v podstatě znemožnit Andreji Babišovi jakoukoliv formu vlády v parlamentu sestavit. Takže tomu se budeme věnovat v druhé hodině. Jirko, dáme si pauzu? Samozřejmě jsem připraven, takže můžeme na 8 minut pustit dvě písničky a po nich se vrátíme do druhé části, do pořadu Hovory u klábosnice a ne co týden vzal. Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Oh yeah! V pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Posloucháte druhou část, jak už jste slyšeli ve znělce a dvě písničky, které byly, jsem pustil záměrně a ta první byla na vzpomínku odešlé zpěvačky skupiny Cranberries Dolores. Takže Vítku, pane VK, máte slovo. Takže tady nějaký Vítku. Slyšíme aha, se? Já jsem to vyplej mikrofon. Tak, teď už se slyšíme. Slyšíme se dobře. Fajn. Já měl vypnutý mikrofon, omlouvám se. Taky zdravím tady všechny posluchače v druhé třetině dnešního vysílání a máme jenom 3/4 hodiny, něco, nebo respektive slabou 3/4 hodinu, tak se vrhneme do dalšího tématu, protože rád bych zvládl témata 2, po případě 3. Uvidíme, jak nám to časově vyjde. Takže Andrej Babiš se stal obětí dezinformace a pravděpodobně i zoufalé zpravodajské hry. Na základě rozhodnutí slovenského ústavního soudu, který jeho kauzu poslal na krajský soud nižší instance k prošetření případu a dokázání Babišovo působení pro STB, do hry vstoupil operativec rozvědky první zprávy SNB Jan Sarkozy. Jan Sarkozy obvinil britského předsedu Labour Party Jeremyho Corbyna, že v 80. letech spolupracoval s československou tajnou službou STB a že se této spolupráce účastnil i Andrej Babiš. Co z toho můžeme VK vyčíst? Jaké znaky zpravodajské hry jsou tu patrné a co můžeme vyvodit z určitého načasování timingu této akce nasledované těsně po prezidentské volbě 2018? No je to jednoduché, je to naprosto průhledné. Původní útok směřoval na Miloše Zemana, prezidenta republiky. Oni vědí, že o ním
provýchodním směřováním ekonomické politiky České republiky, díky které roste český průmysl, roste česká ekonomika, tak k rozbití tohoto systému směřování je třeba zničit takzvaný mocenský tandem, který je ustavený mezi dvěma vlastně hlavními postavami České republiky, nebo řekněme politiky v České republice, a to je Miloš Zeman a Andrej Babiš, kteří vlastně vytvářejí mocenský tandem. Bez nich se nepohne vůbec nic, ani tráva se nepohne v České republice. Z hlediska, nebo řekněme s pohledem na zahraniční politiku, mimochodem, to je zajímavé. Cílem bylo odstavit Miloše Zemana a dosadit místo něho povolnou loutku, řekněme, pro amerických zájmů. Protože zatím to stojí samozřejmě americké národní elity, které chtějí Českou republiku pro svůj plán takzvaného Trojmoří. Jsme o tom už několikrát hovořili. Polsko už je pod kontrolou Spojených států, stejně tak Maďarsko. Určité problémy teď vznikají na Slovensku, protože mezi Bratislavou a Berlínem vzniklo zajímavé, velmi zvláštní mocenské propojení. To propojení má společného jmenovatele, maďarskou otázku. S tím, jak Orbánova vláda získala obrovského, mohutného a silného spojence ve Spojených státech, tak to ohrožuje určitou bezpečnostní integritu Slovenské republiky. To, řekněme, slovenští politici to vědí, já jsem také v kontaktu s jedním slovenským politikem, hovoříme o tom někdy telefonicky, ale ono je to, ta obava má svůj základ, protože Američané mění hranice ve spojení s některými zeměmi a všichni víme, jaký vliv měla americká moc na formování hranic po první světové válce. A všichni víme, jaký vliv měly Spojené státy na formování hranic po druhé světové válce. Ano, ano, ano. Na základě Jalty, na základě postupy a na tom základním půdorysu onoho poválečného uspořádání v Evropě po roce 45. Takže jestliže vidíme, že se pohybují americké tanky po celé Evropě, že hrozí zase nějaký válečný konflikt s Ruskou federací, tak ono to není dokonce ani o tom, jestli vznikne někde nějaký boj nebo nějaká válka, ale je to o tom, že v rámci bezpečnostní politiky by mohly vznikat územní požadavky nebo řekněme etnické požadavky ze strany Orbánovy vlády vůči Slovensku. Protože pokud bude mít Maďarsko za sebou tak obrovské zázemí a tak obrovskou moc, jako jsou americké elity, tak je možné úplně všechno. No a kde hledá Bratislava ochranu proti změnám určitého uspořádání po druhé světové válce? No paradoxně v Berlíně. Protože Angela Merkel něco takového nedovolí, protože územní rozpory ona neuznává. Ona uznává pouze onu vizi nové Evropy, z nové Evropa, to je její, to ona o tom pořád mluví, a ona bude garantem územní integrity Slovenska, ať přijde cokoliv. To je paradox. Slováci v podstatě jsou ve zvláštním postavení, protože oni zcela oprávněně stojí proti migraci. Víme, že národnostně ukotvení Slováci, že jsou proti migraci, to je správný postoj, to je úplně naprosto jednoznačné. Tam není pochyb. Ale co to znamená, nebo co by to znamenalo, kdyby, řekněme, tento odpor, který je proti migraci, protože on je saturovaný hlavně z Maďarska. To ví všichni, že vlastně onen ten takový ten étos, který prochází odpor proti migraci v zemích V4, tak ten začal a vychází z odporu Maďarska. Rok 2015 stavění hranic, teda těch plotů proti migrantům. To znamená, že ten hlavní úsečný bod je maďarská politika v odporu vůči migraci. A jestliže bude a my vidíme, že je posilován vztah mezi Budapeští a Washingtonem, tak ve střednědobém horizontu může dojít k tomu,
že pozice Maďarska bude v rámci střední Evropy nebo bývalých středoevropských zemí, bývalých komunistických satelitů, bude natolik silná, že může začít působit i na takzvanou maďarskou otázku na Slovensku. Proto Bratislava se dlouhodobě v onom strategickém nastavení, to je přímo vidět z toho, tak se snaží vytvořit těsnější svazek s Berlínem. Protože Berlín už jednou garantoval územní celistvost slovenského štátu za druhé světové války. Ono to zní paradoxně, jak je to možné, že z jakého důvodu, ale vždycky tam hraje tu hlavní roli maďarská otázka. To je to zásadní, to je to klíčové. Takže paradoxně, pokud Slovensko bude v těsnějším svazku s Berlínem, tak bude mít lépe ochráněné své hranice, než když bude v těsnějším svazku, řekněme, s proamerickými elitami, které se primárně soustředí na svoje zájmy, nikoli na územní integritu jednotlivých zemí, které ovládají. Protože Američané, oni nebudou ochraňovat zájmy, já nevím, Slovenska, nebo Maďarska, nebo České republiky, nebo Polska. Ne, ne, ne. Oni sledují své vlastní zájmy. Na rozdíl od politiky Angely Merkelové, která je koněm globalistů. Ona je přesně v opačném nastavení. Ona má za úkol nesledovat své vlastní zájmy, ale zájmy globalistického celku, který jí byl svěřen Evropské unie. To je ten diametrální rozdíl a mnoho lidí, kteří se o toto nezajímají, tak to nevidí. Že zatímco Američané se zajímají o sebe směrem dovnitř na ochranu svých zájmů i v zahraniční politice, tak globalističtí politici, jako je Merkelová, se dívají směrem ven, směrem do globálního pohledu a je jim zapovězeno zajímat se primárně o vlastní národ. A to snad všichni, doufám, vidíte. Takže to je ten zásadní rozdíl a my, pokud hovoříme právě i o Slovensku, tak tam právě vidíme takovou tu rozpolcenost. Já nezávidím Robertu Ficovi tu pozici. To by bylo na jinou diskuzi, protože on má obrovskou odpovědnost. On musí zvolit takovou cestu, která zaručí zachování národního statusu, národní integrity v rámci divoce multikulturalizované nové Evropy, do které Slovensko jednoznačně směřuje, a jakým způsobem zároveň ochránit i slovenské hranice a slovenskou otázku. Protože ta slovenská otázka, to je ta klíčová, protože s tak obrovskou národnostní menšinou Maďarů, jako mají Slováci na jihu, na jeho západě a tam v tom prostoru, to je nadlidský úkol. A v jaké pozici můžeme říct, že bude stabilita zachována, řekněme, na té hranici Dunaje? Co to zaručí? No zaručí to jedině to, že americká moc v Evropě bude slabší, bude oslabovat, s ní budou oslabovat spojenci Spojených států, to znamená i Maďarsko, i Polsko budou slabší, nebudou mít tolik, řekněme, expanzivních nálad, expanzivních politik, jako Polsko, když je velmi silné, tak expanduje, a Maďarsko, když je silné, tak expanduje a tím ohrožuje svoje sousedy. Takže když Američané budou slábnout, tak to povede ke stabilitě. Ale zároveň na druhé straně nesmí příliš posilovat Berlín. Protože Berlín sice bude garantovat nějaké státní hranice do nějaké chvíli, do nějaké doby, ale pokud odejde z Evropy americká moc jako taková, to je další fenomén, tak dojde k realizaci toho nejbrutálnějšího modelu nové Evropy. To je ten problém. Že my se snažíme jít jakoby proti Spojeným státům, to určitě na alternativě všichni vidíte, že se snažíme, aby Američané nerozvraceli jednotlivé státy, řekněme na Blízkém východě, aby nerozvraceli Severní Afriku, ale pokud dojde k úplnému vypození Spojených států z Evropy, veškeré procesy převezme Berlín. Okamžitě. A já bych byl ten poslední, kdo by chtěl, aby
to, co je tady v Německu, se okopírovalo do České republiky nebo na Slovensku. To, co probíhá tady teď pod vládou Angely Merkelové. Ve vztahu k migraci samozřejmě. Takže systém balancování a vyvažování, to je to největší umění světové geopolitiky nebo řekněme té diplomacie. Ani já to ještě pořádně nepobírám, jak je někdy úplně těžké si uvědomit, že i ty odporné vosy, které máte na zahradě, plní svoji úlohu a funkci. A vy je nemůžete zabít úplně všechny, protože byste rozvrátili ekosystém. Protože vosy likvidují schnělé ovoce a když tam necháte schnělé ovoce, tak zase červy se pustí a rozmnoží se a pustí se do půdy a to přiláká zase další hmyz a tak dále a mouchy a tohleto. Takže ta pozice Spojených států musí být taková, že nebude expanzivní, že nebude rozvracet stabilitu jednotlivých zemí, ale zároveň, že přítomnost této mocnosti zamezí expanzi jiných mocností v Evropě. To je naprosto klíčové, to je ten hlavní mustr. A my v této chvíli se na to díváme z toho pohledu, že jediný, kdo tady tu politiku chápe, tak je ruský prezident Vladimir Putin. Proto on po vybombardování těch 100 ruských žoldáků, kteří tam byli, to jste tu kauzu určitě zaregistrovali při dobývání vlastně ve východní Sýrii, toho města Deir Ezzor, nebo jak se to tak nějak jmenuje. Ta americká letadla tam vybombardovala vlastně ty syrské jednotky a tam byly vlastně i vlastně žoldnéři z Ruska. Tam byli. Asi necelá stovka nějak tak, že tam zahynuli přitom. No a reakce Moskvy je velmi opatrná. Jo, že tam prostě není nějaký velký apel na to, že teď bude odvetla proti Američanům. No, oni to vědí. Proč nemůžou na Američany udeřit? Američané totiž tvoří paradoxně, bude to znít, ale tvoří bezpečnostní blok proti jinému potenciálnímu nepříteli, který je v regionu, a to je turecká armáda. A Rusko by si nemohlo dovolit jít proti turecké armádě. Takže tohle je jenom jeden příklad za všechny, jak funguje geopolitika. Tam nemá dobrá řešení. Tam není o tom, že je to bílé, černé. A to je právě ten model mocenského tenzoru. Že vy k dosažení nějakého cíle používáte více prvků, které jsou různě směřované, ale zároveň vedou k určitému cíli. I když jednotlivé prvky jdou jakoby proti sobě. Nebo mají různé tenze do různých směrů. To znamená, potřebujete nepřítele k tomu, abyste jinou mocnost drželi v určitých mezích. Přítomnost, řekněme, jak mluví Vladimir Putin o partnerech, amerických partnerech. Potřebuje jejich partnerství k tomu, aby zadržel jinou mocnost. Kdyby tam nebyli, tak by tam muselo být Rusko a Rusko by to ekonomicky mělo velmi problematické jít do ozbrojeného střetu s největší armádou v Evropě. Hned po Rusku. Turecká armáda je druhá největší armáda v Evropě. 1,5 milionu mužů. Takže my, když se na to díváme zpětně, tak vidíme ten pohled do onoho systému, kdy my se snažíme nějakým způsobem jakoby nastavit nějaký rámec fungování. My se snažíme nastavit, řekněme, fungování v Evropě do takové pozice, aby jednotliví politici hájili národní zájmy. A když se teď vrátíme zpátky k tomu hlavnímu tématu, to znamená Andreje Babiše a Jana Sarkozyho, tak mocenský tandem Miloš Zeman, Andrej Babiš jde proti těmto americkým zájmům. A oni, když nedokázali zařídit prohru Miloše Zemana, no tak co přijde logicky? No, druhá část tandemu. To znamená, nedokázali porazit Miloše Zemana, tak nyní budou útočit na Andreje Babiše.
A proto se najednou z ničeho nic objevil bývalý operátor první zprávy Jan Sarkozy, agent, který působil v zahraničí před rokem 89 na úrovni rozvědky. A teď jakoby odhaluje některé souvislosti s údajnou spoluprácí šéfa Labouristů Jeremyho Corbyna, a zároveň on tvrdí, že ví o Andreji Babišovi, že byl spolupracovníkem, agentem STB. Andrej Babiš to prudce odmítá, označil za lháře. Sarkozy jakožto agent, nevíme, jakým způsobem, kolik on toho má za sebou jakoby v aktivní službě, ale údajně prý měl někde nějaký problém se zákonem, byl snad i zavřený nějakou dobu, pokud je to pravda. Takže jestli můžeme někomu takovému věřit, že to, co říká, je pravda, nebo jenom něco z toho je pravda, to samozřejmě nevíme. Ale každopádně je to zase další útok na Andreje Babiše. A podívejte se, kolik těch útoků na něho už je. Je to Čapí hnízdo, naprosto vykonstruované. Jsou to útoky zevnitř jeho vlastní partaje, protože tam vzniká určitý mocenský blok na ose Stropnický, Martin Stropnický a Daniel Ťok. Tihle dva řekli jasně, že nebudou účastní ve vládě, která se bude jakýmkoliv způsobem opírat o podporu SPD. To je ten zásadní výrok. No a tohleto pochopitelně jde proti plánům Andreje Babiše, to je naprosto logické, takže on má odpor ve vlastním hnutí. No a teď ještě navíc jako další ťavka přichází právě Sarkozy, bývalý operátor STB, no a snaží se oslabit pozici Andreje Babiše a de facto ho zatlouct do toho stavu nebo do toho tvrzení, že byl agentem STB. Protože ty informace, které přicházejí ohledně Babiše, nebo to, co je vlastně k dispozici, tak ukazuje, že on paradoxně, i když nemůžeme to tvrdit úplně jako se 100% určitostí, tak Babiš zřejmě byl do značné míry ve stejné pozici jako Jiří Drahoš. To znamená, vzhledem k tomu, že působil v zahraničí Jiří Drahoš v rámci Akademie věd, Československé akademie věd, a Andrej Babiš jakožto zaměstnanec a obchodník podniku zahraničního obchodu Petrimexu nebo Petrimex v Bratislavě, tak on působil v mnoha zemích, působil i v severní Africe, myslím v Maroku, takže on, když vlastně byl v takzvané, jak se říkalo před rokem 89, v dolarové nebo v devizové, tak v devizové cizině, no tak on byl pod kontrolou první zprávy SNB, to znamená rozvědky, a samozřejmě, že tam byla komunikace i s kontrarozvědkou, protože on když pracoval na území Československa, tak ho měla pod kontrolou druhá zpráva, kontrarozvědka. To bylo u všech lidí, kteří vyjížděli na pracovní pobyty do takzvané devizové ciziny. Všichni byli registrováni u STB, úplně všichni. Bylo to podmínkou výjezdu a schválení práce v cizině. Ale to nebyla práce. Ale pokud tohle to někdo měl a vyjel, tak to, že ho registrovala STB, tak ho neregistrovala jako agenta, to je nesmysl. Ale registrovala ho ve složce nebo v takzvaném označení KRU, kádr rezidentního určení. A to byli lidé, kteří byli vyškoleni, i když to slovo vyškolení je, prosím vás, velice nadnesené. To byla schůzka, která trvala nějakých 20 minut, kde byli seznámeni z papíru, kde bylo nějakých 11 bodů, co musí a nesmí dělat v zahraničí. A jedním z tím bodem bylo, že po příjezdu a návratu do republiky podají informace pracovníkovi agentury. To znamená, většinou se ta informace podávala někomu z první zprávy. To znamená, přijeli a do dvou týdnů se udělal rozhovor, pohovor někde na dohodnutém místě, kde se podaly informace o závěrech vlastně zahraniční cesty a o případně o předání některých technologických poznatků, získaných informací pro potřeby národního průmyslu Československa tehdejšího. Ale to nemělo nic společného s nějakou prací agenta. To byla pozice kádra rezidentního určení, to bylo prostě zařazení do šuplíku, že takhle, a ty, když přijedeš
musíš podat informaci. A nebo my, když přijedeme za tebou během pobytu, to se taky dělalo, tak to byly schůzky v těch vybraných bytech. Tady v Německu se to dělalo v těch panelácích a tady to, že se dělaly schůzky a tak podobně. Takže tam se předávaly informace, že co a co, jakým způsobem oni se k tomu dostali, že s kým mluvili, kde, jaký technologický typ by oni dokázali posunout, například zpracování plastu, nebo já nevím, takzvané přepínané kovy a tak dále, zpracování duralu, byly určité prvky, které byly třeba nedostupné pro český nebo československý metalurgický průmysl, různé postupy na vytváření nebo zpracování ušlechtilých kovů, tak se to takzvaně získávalo ze zkušeností třeba ze západu, jo, a potom se to používalo, aplikovalo v českém, ve slovenském nebo v československém průmyslu pro potřeby, já nevím, aerovodochody, tam potřebovali tenkrát při výrobě vlastně albatrosu a další potřebovali některé prvky, které se potom jako vyvinuly z poznatku, které získala první zpráva v cizině. Ve Francii konkrétně získali informace o tom, je zpracování jako pro podvozkové nohy, aby vydrželi určité namáhání, zpracování titanu a tak dále. Takže to byla věc, nebo to byly věci, které šly ve prospěch národa. Takže když někdo byl třeba ve svazku KRU, no tak to bylo dobře. Z dnešního pohledu pro národního ukotvení. To byl někdo, kdo byl v cizině a měl pro národní průmysl získávat informace. Takže co bychom dokonce dneska mohli označit jako za spíš jako za nějaký prvek plus, nebo se znamínkem plus, že to byl přínos pro národ. Když to u těch agentů takže musím oznámit, že akorát mi právě spadnul hovor skypový s Vítkem a s panem VK, takže to asi je nějaká chyba na jejich straně. Takže pustím písně a už jsou zpátky. Se musí brát z mnoha úhlu a já budu opravdu velice zvědavý na to, jestli se to vůbec někdy nějakým způsobem podaří odhalit, jestli on byl agentem anebo někde byl zanesený jako KRU nebo cokoliv. Každopádně, pokud někdo obvinuje Jeremyho Tak Korbina, já tě jenom přeruším, tady šlo k nějakým výpadkům. Jirko, slyšíme se? Ano, slyšíme, už v pohodě, před chviličku spadnul server, ale už v pohodě, už jdete do vysílání, v pohodě. No, to je jasný, tak mluvíme zkrátka o věce, která se asi nikomu nelíbí, tak nás asi zahlcuje, protože to, když tak potom, já se zeptám, jako ze záznamu to bude potom slyšitelný, ze záznamu? Jo, samozřejmě záznam, jo, ale já jsem měl problém jakoby od vás. Ke mně, jakoby skypový hovor k vám, takže aha, i tam bude trošičku jakoby pauza. Ale jinak jako všechno v pohodě, pokračujte dál, nebylo to strašný. Jasně, vůbec. Já jenom připomenu, že minulý týden třeba, když jsme vysílali v pátek ohledně těch bakalových serverů, tak v sobotu ráno, kdy je v podstatě minimální trafik, minimální provoz u nás, tak došlo k výpadku, dvouhodinovém výpadku serveru v rámci nebo vlivem mnoha požadavků, které byly směrovány na server Svobodného vysílače, stejně jako ve čtvrtek ráno taky, vlastně ranní hodiny. Kdybych to člověk pochopil třeba v rámci zátěže streamovacího serveru, anebo třeba i v rámci zátěže webu, kdyby byly posílány pakety v rámci DOS, že útoku. Ale to nebylo, to bylo prostě ráno, kdy byl minimální provoz. Přesto server nešel a bylo tam prostě evidováno mnoho požadavků, takže ty útoky tady jsou prostě, máme hlášené útoky a evidujeme je. Jasně. No samozřejmě, protože to nejsou útoky jenom proti Andreji Babišovi nebo Miloši Zemanovi, to jsou proti celé alternativě a proti mnoha subjektům, takže nás to vůbec nepřekvapuje. Já bych to jenom ale dokončil v tom smyslu, že útoky na Andreje Babiše budou pokračovat, budou posilovat a on zkrátka je v té pozici, v jaké je, a tady je zase další věc. A znova se dostáváme k onomu takzvanému mocenskému tenzoru. Já to
používám takhle jako přirovnání z fyziky, ono to nejlépe na to sedí, protože pokud by byl opravdu Andrej Babiš odstraněn, to znamená, buď by byl donucen k tomu, aby se přestal věnovat politice, nebo by byl dokonce někde odsouzen, nebo takto nějak vykonstruovaně, tak co by to znamenalo? No to jeho hnutí, to by převzali lidé, jako je Martin Stropnický, jako je pan Ťok, jako jsou různí lidé, kteří jsou velmi zvláštním způsobem napojeni na americké elity, kteří doslova prosazují jakési zvláštní jiné zájmy, než prosazuje Andrej Babiš. A Andrej Babiš prosazuje takové ty zájmy, které se jenom těžko dají označit se zájmy, které by byly oním způsobem charakteristicky pro americké. Vůbec ne, tam nenajdeme vůbec takové kroky. A nenajdeme tam ani takové kroky, které by se daly označit jako za nějaké velmi hurá, hurá globalistické. Ani ty nenajdeme u Andreje Babiše. Ale najdeme u něho kroky, které jsou, já je nazývám kroky zemanovskými. A to jsou kroky, kdy on nemá problém dělat politiku jak s Berlínem, tak i s Moskvou, jak s Washingtonem, tak i s Pekingem. To znamená, to je přesně to zemanovské globalistické mohutné rozkročení, které takovým obrovským způsobem Američané nenávidí. Ale s výjimkou Jeruzaléma, protože Andrej Babiš nechce Jeruzalém. No samozřejmě, ale to je pozor, to je jiný proud, to je osa takzvaného Chazariátu a to už se dostáváme jinam, to se dostáváme do sfér takzvaných vyšších procesů řízení a to je úplně o něčem jiném. To vůbec, to bychom tady zašli úplně do jiných témat. Jako Praha, jako centrum světového židovstva, to bychom byli úplně někde jinde. Tam se nahoře vyšší procesy řízení, tam se nepohybuje nikdo jiný než světový Chazariát. Tam není nikdo jiný. Tam je pouze Chazariát. To znamená ti, kteří přijali židovskou víru, ti, kteří vyznávají Sion a ti, kteří představují zástupce světového židovstva a nebo světového sionismu. Tam není nikdo jiný. Protože oni jsou správci planety. Jim byla udělena správa planety. Tam není kromě domu Sion a řekněme v rámci toho Chazariátu, tam není nikdo jiný. Ve vyšších procesech řízení nikdo. Ale o tom teď nebudeme hovořit. My teď mluvíme o národní struktuře, o národních strukturách. A v národních strukturách na úrovni jednotlivých států, dokud tedy ještě budou trvat, než budou v rámci oněch procesů nového světového řádu sloučeny do jednoho světového subjektu, ale to je ještě poměrně daleko, i když zase ne úplně tak, ale poměrně daleko, tak v rámci těchto národních států probíhají izolované procesy. No a v těch izolovaných procesech je třeba mít pronárodní zástupce, protože ti pronárodní zástupci budou ochraňovat své národy k tomu, aby si udrželi národní integritu před těmi procesy, které čekají v podstatě celou civilizovanou planetu. Celý ten prostor. I když celou planetu civilizovanou můžeme rozdělit na dvě skupiny. Ta, která je civilizovaná, no a ta, která není. A my, když vidíme, co přichází do Evropy, to je ta druhá skupina. To jsou ti necivilizovaní. To jsou ti, kteří žijou někde ještě ve středověku. Podle různých zákonů, šary a tak dále a tak dále. Takže my potřebujeme tyto politiky, aby chránili národní zájmy před nasunováním, řekněme, této necivilizované části do prostoru západní civilizace. Což je zase zároveň plánem o něch procesů, vyšších procesů řízení, kdy jsou určité snahy o to, aby západní civilizace se přestala vyvíjet, a to z toho důvodu, že čerpá planetární zdroje, které už mají být ale určeny k jiným cílům, k jiným účelům a nejenom k tomu spotřebovávání americkými bachory, abychom to tak řekli, a těmi západními bachory, ale k jiným účelům. K jiným účelům, které vedou směrem vzhůru, které vedou k Marsu, které vedou k dobývání jiných planet. Jenže aby to šlo realizovat, k tomu budou potřebovat zdroje, energie, budou potřebovat fosilní paliva, protože
do toho kosmu nemůžete vyletět na elektriku. To je ten problém. K tomu dobývání kosmu budete potřebovat skutečně pořád ta stará, sprostá v uvozovkách fosilní paliva. A bude potřeba tolik těch paliv, že už nezbydou na provozy automobilu. Z toho důvodu je snaha zrušit všechna spalovací auta na planetě Zemi, aby zbylo dostatek fosilních paliv pro cestu a směr vzhůru z povrchu planety na osidlování ostatních planet. Takže to je ten systém, který naopak zase zastřešuje Elon Musk. Ale to by bylo, to je tak komplexně propojené, proč, z jakého důvodu, kdo zastřešuje do té procesy, proč se lidé, kteří jsou nejbohatší, proč se zbavují zlata, proč se zbavují pozemků a tak dále, a tak dále, proč si kupují akcie u Elona Muska, lístky na jiné planety a tak dále, zdroje, proč firmy ve Spojených státech už rozdělují klejmy na povrchu Marsu, těžební klejmy, to znamená těžební prostory, proč už teď v této chvíli, to se plánuje na 50 let dopředu. A zase tam vidíme firmy, jako je BlackRock Investments, v kauze Lithia. Tak právě pobočka BlackRocku prodává těžební práva teď na Marsu. To je taková zajímavost. A chápete, všechno je to propojené. Všechno. To znamená, je to obrovská komplexní mozaika toho, že to, co se děje v této chvíli, to znamená elektrizace nebo elektrifikace automobilismu, to znamená všechno, aby vlastně zůstalo jakoby k dispozici jenom tam, nebo fosilní paliva k dispozici jenom těm, kteří je opravdu nezbytně potřebují v obrovských kvantech za co nejmenší peníze. Protože když nebudou ropu spotřebovávat auta, cena ropy klesne k nule. Nebo ke směšným částkám. No a díky tomu potom budou moci pro ty mezihvězdné projekty za laciný směšný peníz získávat ropu, ta, která ještě zbyde na planetě Zemi. Teď v této chvíli by to ještě možné nebylo, protože stále je ropa ještě pořád relativně drahá, v řádech desítek dolarů za barel a tak dále, takže pořád ještě drahé. Ale až to klesne někam ke dvou, ke třem dolarům, tak tam to začne. Takže my se musíme vrátit k našemu původnímu tématu. Já bych ti ještě předal slovo, Vítko, aby si také k tomu něco řekl a doufám, že stihneme ještě nějaké téma. Já bych možná tohle téma ukončil a poprosil bych tě, VK, už máme jenom 12 minut, řekněme, do celé hodiny, tak kdybychom se přesunuli do módu nebo do režimu dotazů posluchačů, já bych jenom chtěl dvě témata, tak na každé tak 6 minut nebo 5 minut. A první téma tady mám, co by mě tedy osobně zajímalo, že v České republice vzniká satelitní centrum, které slouží Severoatlantické alianci a České národní rozvědce. To centrum na to bude získávat a zpracovávat fotografie a radarové snímky z družic, a to i pro účely zahraničních misí. Pomáhat prý může i v civilním sektoru, sledování živelných pohrom nebo dopravních stavby a tak podobně. To centrum začne v České republice působit od 1. června 2018 a úkoly v rámci NATO začne plnit od roku 2019. Co to pro Českou republiku znamená? Užší provázání se Spojenými státy v rámci té maďarské karty, jak si říkal na Slovensku, že Slovensko musí teď inklinovat spíše k Berlínu, aby vybalancovalo ten střed mezi expanzivními tendencemi těch obou křídel velmocí, globalistického nebo amerického neokonu. A v podstatě mě to teďka napadlo, jestli to není i nějaký light nebo soft pokračování amerického radaru v Brdech. No, tak samozřejmě navazuje to úplně na stejnou pozici, nebo řekněme na stejný projekt, akorát trošku ve větším rozsahu. No, víte, proč satelitní? No, protože americké elity chtějí z České republiky udělat svého věrného spojence a geograficky je na tom Česká republika úplně maximálně nejlépe. Když se podíváte geograficky, jak vypadá Česká republika, no tak to je kotlina. Nebo téměř, nebo prakticky je kotlina. No a geograficky tenhle ten, nebo takovéto ukotvení v Evropě je výhodné pro vojenské využití a minimálně tedy pro použití, řekněme, určitých štábních systémů. No a kde jinde
by mohly stát nějaké radary nebo nějaké systémy, než právě na území těch nejvěrnějších spojenců. Kde jinde? V Polsku už mají rakety, tam už mají stíhačky, mají tam už dokonce i americké jednotky, no ale to nestačí. Je třeba ještě nějakým způsobem zainteresovat Prahu. Protože Praha je důležitá. Mimochodem ve všech vojenských plánech, ve všech válkách, které byly v minulosti a které budou, nebo snad teda doufám nebudou, ale mohly by být v budoucnu, tak české území je velmi klíčové. Mimochodem armáda střed za druhé světové války, skupina vojsk střed považovala vůbec Prahu za nejklíčovější bod odporu. I poté, kdy už Berlín padnul, tak díky vlastně geografickému postavení Praha stále ještě vzdorovala, nebo řekněme území Čech bylo stále pod kontrolou německých vojsk. Takže i z minulosti se musíme na to dívat, že i Američané budou se na to, nebo budou na to pohlížet úplně stejně. Takže mě to nepřekvapuje. Tady spíš jde o to, jak bude ustanovená vláda Andreje Babiše, jestli bude ustanovená, jestli dostane důvěru a jakým způsobem bude fungovat, protože tam budou vytvářeny určité tlaky, které budou jasně ukazovat, že buď teda Praha půjde v oné dikci se Spojenými státy, anebo spíše se bude přiklánět určitému globalistickému nastavení a spolupráci s východními zeměmi na ose Rusko-Čína. To je spíš ta strana Miloše Zemana. Takže co z toho zvítězí, to je zatím otázka, ale to si musíme na to teprve počkat. Tak to nás čekají tedy zajímavé vyhlídky. A poslední téma. Think Tank Evropské hodnoty schání další nové kádry, stážisty, koordinátory programu Kremlin Watch. Například týmová samostatná činnost v Kremlin Watch zahrnuje spolupráci na rozkrývání českých extremistických a dezinformačních scén a serverů, spolupráci na přípravě odborných podkladů v rámci studia dezinformačních kampaní a ochrany bezpečnosti v kybernetickém prostoru, podíl na přípravě a realizaci Stratcom Summitu 2018. Jenže to není všechno, protože evropské hodnoty nejsou jediným think tankem a spolkem neziskovkou, která schání další PRisty, další kádry, další stážisty a koordinátory. Protože další hnutí, které nese název Nesehnutí, také schání na částečný pracovní úvazek nové PRisty. Na v podstatě náplň práce těchto PRistů ve hnutí Nesehnutí spočívá v tom, že budou pracovat s novináři a novinářkami, domluvání různých mediálních výstupů, budování vztahů s novinářstvem, oni tak přímo tady píší, s novinářstvem, domluvání rozhovorů a mediální partnerství, příprava tiskových zpráv a tiskových konferencí, vedení propagační části občanských kampaní, koordinace výstupu, příprava textů a grafiky, audiovizuální reportáže z akcí, práce na webových stránkách, podíl na naplňování strategického plánu organizace. Tak co se děje, že najednou neziskovky začínají horečně schánět, rekrutovat nové kádry? Současné manšafty už nestačí nebo dokonce ubývají, protože stále více lidí má k dispozici rozkryté informace, na čem se podílíme hlavní měrou my, alternativci, v rámci financování, v rámci jejich financování těchto neziskovek. Tak co se děje? No, je nespokojenost s prací zaměstnanců. Ze strany mecenášů, kteří sypou peníze ze zahraničních fondů do těchto neziskovek. Vždyť se podívejte, od roku 2015, kdy George Soros začal nalívat velké obrovské peníze do českých neziskovek, tak se podívejte, co se děje. Alternativa posiluje v České republice, vliv neziskových, teda chci říct, vliv serverů alternativy posiluje. Posilujeme v tom smyslu, že jsme odhalili některé kauzy, přebíráme určité role mainstreamových médií, které neinformují o důležitých kauzách. Změnily se systémy a změnil se výsledek voleb parlamentních. Staré tradiční strany dopadly katastrofálně, sociální demokracie katastrofálně. Všechny ostatní strany, TOP 09 se skoro ani nedostala do parlamentu, jen tak tak. Místo toho zvítězil Andrej Babiš.
na kterého vytáhli Čapí hnízdo, a stejně to nefungovalo, stejně 30% hlasovalo pro Andreje Babiše, takže to je totální neúspěch. I když proti němu vrhli úplně všechno neziskovky, všechno proti němu vrhli úplně, tak byl stejně zvolen, takže neúspěch, jasný neúspěch neziskového sektoru ve snaze zabránit Babišově vítězství. No a uběhly 2 měsíce, nebo 3. No a co se stalo? Zvítězil Miloš Zeman. A kdo mu pomohl? No zase Alternativa. Takže Babiš vítězem, Zeman vítězem, samá porážka a porážka a porážka neziskového sektoru. Takže je logické, že začíná být nespokojenost u mecenášů, protože co, jak se říká, nejsou výsledky. No a když nejsou výsledky, tak je třeba přivést nové lidi. Nové lidi, no a ti, až se zaučí a osvědčí se, tak ti starý lidé, kteří tam byli, ti se vyhodí. Oni je nemůžou vyhodit teď, protože někoho tam potřebují, ale přivedou nové lidi a pokud se výsledky dostaví, no tak ti starý lidé budou odejti. To je normální. To je za každého režimu. Pokud se nedostavují výsledky, musí přijít noví spolupracovníci, musí se rozšířit tým, ale jenom dočasně se rozšíří, protože jakmile se nový tým osvědčí, tak ti, kteří tam byli předtím, ti se nechají odejít. To je takto jednoduché. Takže v podstatě ta skupina, která tam funguje doposud, my se musíme soustředit na ty neziskovky, rozkrývat další lidi, kteří to budou působit. Musíme pečlivě sledovat, kdo bude vystupovat v médiích, kdo bude přebírat roli právě po lidech, jako je například Jakub Janda, který je už dlouhodobě provařený v souvislosti s jeho, řekněme, vystupování v rámci ornitologických extempore a další záležitosti. Takže asi je třeba sledovat tyhle záležitosti, usnout na vavřínech a v podstatě nenechávat se ukolíbat, že neziskový sektor slábne, ale musíme to neustále sledovat asi, že? No jistě, protože neziskový sektor se nebude starat o vaše práva, o to, že vám někdo zahazuje e-maily. To je práce Alternativy. Co pak vy vidíte, že někde by neziskový sektor se třeba obrátil, já nevím, na veřejnost, anebo že by pomáhal veřejnosti bojovat proti panu Bakalovi, nebo proti ekonomii, nebo já nevím, proti všem těm firmám, které na základě různých pohnutek někomu takzvaně cenzurují e-maily, že by nějaká neziskovka se zastala a říkala, podívejte se, tady se porušují lidská práva, zcela jednoznačně mimochodem, tady se porušují, pojďme s tím něco udělat. Žádná z těch neziskovek se o to ani neotře, protože mají úplně jiné starosti. Jistě. Jsou spolitizované a mají úplně jiné cíle. A z tohoto důvodu my proti nim působíme, my informujeme občany, aby viděli, že kdo dělá poctivou práci a kdo se snaží odkrývat kauzy a kdo naopak jede v takzvaně v cizím žoldu a kdo se prosazuje cizí zájmy v republice. Takže jelikož výsledky se nedostavují u neziskového sektoru a já vám můžu říct, že zvolení Miloše Zemana, to je katastrofa pro tyto lidi. Oni si chtěli spravit chuť po vítězství Andreje Babiše. Oni vrhli proti Zemanovi úplně všechno. Oni počítali, že to už vyjde, to už vyjde. Ne, nevyšlo. Protože jsme vyrazili na podporu, Alternativa vyrazila na podporu a ty 4% jsme udělali pro Zemana. 4-5%. To je jisté. To jsme udělali. A ty rozhodli. Takže je jasné, že ze strany majitelů těchto neziskovek, v uvozovkách majitelů, to znamená mecenáši, kteří je takzvaně financují ze zahraničí, tak jsou nespokojení s výsledkem politických procesů v České republice. Ty neziskovky neodvádí tu práci, za kterou jsou placeny. To je ten problém. Takže proto honem rychle tady ty neziskovky najednou schání nové spolupracovníky, takzvaně nové koně, které budou táhnout lépe, které budou mít větší drive, protože některé figury už jsou hodně provařené. Víte, ono je těžké dělat neziskový sektor, když máte za sebou nějaký škraloup jakéhosi činovníka nebo pornoherce v pornoprůmyslu. Můžete těžko dělat neziskový sektor a působit na něco, když jste obklopený velmi zvláštními lidmi, kteří mají napojení na církevní restituce a každý vám to předhodí před vaše oči a tak dále a tak dále. To zkrátka nefunguje.
Oni vědí, že to nefunguje. Nefunguje to ani na lidi, kteří jsou příliš napojeni na americkou ambasádu a pomalu spíš mluví anglicky, než aby mluvili česky. To zkrátka v České republice nefunguje a fungovat nebude. Takže oni se snaží změnit přístup, snaží se dostat nové lidi do neziskového sektoru a pokusit se o restart těch jejich procesů. Já tomu nevěřím, že by se to nějak podařilo, protože lidé už naprosto jasně vidí, že kdo kope za domácí tým a kdo kope za cizí zájmy. Takže tímto bych to asi ukončil. Ano, já bych jenom přihodil na závěr této hodiny vysílání informace, že Anna Matušková, která byla zároveň volebním strategem hnutí ANO, tak zároveň působila ve správní radě jako místopředsedkyně ve správní radě právě evropských hodnot a samozřejmě máme tu i Petra Koláře, který také figuroval ve volebním štábu naopak zase Jiřího Drahoše, tak ten také spolupracuje s evropskými hodnotami. A jako poslední možná věc ohledně těch mecenášů známe Daniela Beneše, který je ředitelem ČEZu, ale pro mnohé lidi je jenom prodlouženou rukou v podstatě bývalého ředitele Martina Romana ČEZu. A jeden z Romanových kamarádů, Tomáš Krsek, vydělal 1 000 000 000 korun, to víme určitě, na obchodech s Českými drahami a dopravním podnikem hlavního města Prahy. A Krsková bývalá firma Škoda Transportation přispěla 200 000 korunami think tanku Evropské hodnoty. Bývalými majiteli mimochodem Škodovky Plzeň, kromě Tomáše Karska, byli Martin Roman, právě později také ředitel ČEZu, Michal Kurecký a Jiří Zapletal, to jenom na okraj. Takže i z takovýchto peněz, i toto jsou mecenáši v podstatě evropských hodnot a dalších neziskovek. To na to teď není čas, takže to je jenom informace na závěr. Nakonec dáme si asi, Jirko, pauzu, že? Potom vstoupíme do 3. hodiny. Samozřejmě vybral jsem 2 kratší písničky než předtím, takže to bylo Co týden vzal a po nějakých necelých 7 minutách se vrátíme do části 3. poslední, kde je prostor pro otázky a odpovědi na telefonním čísle 775 085 304 nebo na e-mailu studio.klatovy@gmail.com, takže po 7 minutách jsme zpátky. Nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Pověste ho vejš, ať se houpá, pověste ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže stále ještě posloucháte svobodný vysílač CS a akorát je 3. část pořadu Hovory u klábesnice a neb Co týden vzal a je to část otázky odpovědi, ale já nejdřív samozřejmě vyzkouším spojení, se slyšíme Vítku a pane VK. Ano, slyšíme se, slyšeli jsme prvotřídní irský folklor, jsme slyšeli písničky. No Vítku, ty jsi to odhalil, dnešníma písničkama se linula jedna společná věc a ty jsi to odhalil. Ano, já jsem jenom právě chtěl vzkázat, jestli VK třeba nechci vzkázat něco do centrály Facebooku v Dublinu, když jsme jim tak pěkně hráli. No, to radši, aby tam moc neposlouchali, aby tam nezvedali telefony z Prahy. To by bylo nejlepší. Jasně, tak nějak. No, dobrý, Jirko, promiň, já jsem ti vzal slovo, povídej. Takže na začátku před tím jsem dostal pár dotazů, já bych spojil 2 na začátek a samozřejmě teďka posluchači můžete volat a telefonovat na čísla, které si zjistíte na hlavních stránkách samozřejmě webových. Takže já bych to vzal jakoby ty 2 dotazy jako v jednom, protože mi přijdou, že jsou na stejný téma. Jasně. Takže první byl úplně ten první telefonát a byl to pan Vlastík a jenom by ho zajímala úvaha, že
ho zajímalo, že to, co se teda děje protiprávně ohledně těch zahazování těch e-mailů, jo, teďka teda parafrázuji, co si teda myslí ty lidé, to je ta jeho otázka, kteří to dělají, že jako teď to přece musí vědět, stále jeho slova, a v co teda jakoby doufají, když teda ví, že porušujou, a jakoby, to je ta jeho otázka, na úvaho otázka od posluchače Vlastíka a ta druhá od paní Hany. Dobrý den, teď teprve chápu, proč mi ve zprávě neodpověděla paní na můj zájem o další přírodní léčivou mastičku. Může pan VK poradit, který poskytovatel e-mailu je nejbezpečnější ohledně doručování zpráv? Tak. Tak ano, já děkuju za dotazy, odpovím pospátku. Tak určitě byste měli vyzkoušet švýcarskou nebo švýcarský e-mail ProtonMail, protonmail.com. Znovu ale opakuju, je to e-mail, který, nebo free mailový provider, velmi bezpečný, který nabízí kryptování mezi jednotlivými uživateli ProtonMailu, to znamená, pokud máte dva uživatele ProtonMailu, jejich komunikace mezi nimi může být nastavená jako kryptovaná, nikdo ji nepřečte. A jenže znovu zopakuji, nebo opakuji to znovu, že je pouze v angličtině. A já vím, že řekněme, starší ročníky mají s angličtinou problémy, takže když tedy ne ProtonMail, tak nějakou minimálně stále tedy jakoby relativně spolehlivé doručování e-mailů je ten obligátní Gmail. Hmm. Ten je sice americký, ale zase jako je tam, nevím, jestli Gmail nabízí češtinu, nevím, Vítku, nabízí. Ano, nabízí. No, takže Gmail můžete mít v češtině, takže Gmail jako samozřejmě, že to je velký bratr, ale je to americká firma a ještě se nestalo, že by nedošel na Gmail nějaký, že by e-mail na Gmail nedošel. To se ještě nestalo. Takhle, může se vám stát, že vám spadne do spamu. Jo, to jo, to se stane. A můžete si ho označit, toto není spam. Jo, toto není spam a on si to zapamatuje, účet, váš účet si to zapamatuje a příště už to přijde normálně do inboxu, do doručených zpráv. Ale nikdy se nestane, že by na Gmail, nebo že by Gmailový servery nějakým způsobem zahazovali na základě svého rozhodnutí nebo vyhodnocení, že by zahazovali poštu a vůbec vám nedali možnost tu poštu nebo k ní získat přístup. Takže to vůbec ne, to opravdu se neděje. Takže to je taková druhá možnost. Nebudu vám doporučovat české providery e-mailu z principu, protože to všechny spadají pod jeden mocenský systém, že když přijde signál, tak všechny budou poslušně poslouchat mocenský systém, který bude nastavený někým, kdo zrovna bude ovládat určité procesy v České republice. Z toho důvodu nemůžete mít důvěru v žádné free mailové službě, která je hostovaná na území České republiky. Takhle to jednoduše shrnu, víc k tomu nemám. No a ten první dotaz, ten byl teď ten pán se ptal na co konkrétně? Ten pán se ptal, jako když teda ty lidi, kteří to dělají, kteří to vlastně jakoby roztahujou ty... A jasně, a co si jakoby od toho očekávají, když to musí vědět? Deberou no, jistě, samozřejmě, že to vědí. To jde o to, že oni zkouší prostě, kdo se ozve. Jak velké vlny to udělá, když budou porušovat tady ty zákony a jaká bude odezva. No a když nebude žádná, no tak to budou pokračovat a budou to multiplikovat, budou to znásobovat, až se to stane standardem. No a ve chvíli, když to stane standardem, tak se to uzákoní. Budou všichni říkat, je to v pořádku. My prosadíme zákon, protože ve společnosti proti tomu zákonu není žádný odpor. A poslanci řeknou, no, je to standard, tak to uzákoníme. Společnost proti tomu 2 roky zpátky neprotestovala. Jo, někdy v roce 2020 řeknou. 2020 bude a řeknou, ta kauza tady rok 2018 to bylo zahájeno ten proces blokování e-mailu a za 2 roky nikdo si nestěžoval, takže není proti tomu odpor, takže to uzákoníme. Že to je tak správně, že si můžou provideři klidně dívat do e-mailu a můžou klidně zahazovat, jak uznají za vhodné. Proto je důležité, aby lidé si to nenechali líbit a už v roce 2018 se ozvali a protestovali a podávali, pokud byly poškozené jejich práva, aby podávali trestní oznámení.
Tak, zatím nám nikdo asi nevolá, že? Ne, teď jsem akorát dostal SMSku takovou zajímavou. ČSSD Hamáček, vedoucí multikulty mládeže, fotky umešit a tak dále. Nevím, co to znamená, já jsem mimo. A jednu teda kratičkou otázku, co by mě taky teda zajímala. Já bych tomu jenom malinká vsuvka. Mě velice zaujalo, jak dopadl volební sjezd ČSSD, to bylo velmi zajímavé, to bylo velmi poučné. Ano, ČSSD si zvolila cestu vlastnímu zániku. Zvolit si do čela pana Hamáčka, to bude hrobář číslo 2 sociální demokracie. A jediný, kdo je může zachránit, no, Andrej Babiš. Pokud je vezme do vlády a pokud ta vláda bude úspěšná, tak tam, pokud si udělají oko u levicové veřejnosti, ale to už předbíhám. Takže pana Hamáčka, to je ještě lepší volba, než byl Bohuslav Sobotka. Je tam mimochodem, v uvozovkách. Ještě lepší, jednoznačně. Takže já říkám, sociální demokracie se úplně zbláznila. No, ale můžeme jít na další otázky. Já bych jenom doplnil, že Jan Hamáček navštívil 22. září 2017 na pražské Libni islámské kulturní centrum Al-Firdaus. Ano, takže to je jenom dodatek takový k Janu Hamáčkovi. Samozřejmě toho víc, ale nebudeme zdržovat. O tom já právě hovořím, na to jsem narážel. Přesně na tady, kde jsem narážel. Tak Jirko, povídej dál. Takže krátká otázka, která by mě taky teda zajímala. Říkali jste, že světovláda je daleko, ale zase ne tak moc. V jakém časovém horizontu k tomu má dojít? Roky, desítky let? Otázka, děkuji. Naše děti už budou žít v novém světovém řádu. Takhle vám to řeknu. No, další, tak, ano, akorát došel další. Dobrý den, dotaz na pana VK. Je legální propagace islámu ve školách, médiích, když islám nemá v ČR druhý stupeň registrace? Stejně tak požadovat imámy a prosazení práva šária? Ano, to je dobrý dotaz. Není to v suverénním právním státě protiprávně? Díky, Rostě. To je dobrý dotaz, protože to je přesně, děkuji za dotaz, ale to je přesně ten jako přeskopírák, to samé, co se děje s e-maily. Pokud lidé proti tomu nebudou protestovat a neupozorní na to, projde to. Chápete? To je jeden z dalších příkladů, že když se nikdo neozývá, klidně můžete porušovat zákony. Klidně. Protože, pamatujte si, kde není žalobce, není soudce. To platilo vždycky, za středověku, ve starověku. Pokud není žalobce, není soudce. Můžete stokrát porušovat zákon, pokud nikdo nezažaluje, všechno je v pořádku. Zvláštní, že nikdo nebyla stále. Ano, máme to telefon. Jestli náhodou naše linka není blokovaná. Není možný. Ještě to mám dvě takové kratičké otázky ohledně Sýrie a OSN. Chci říct, vyzkoušejte si to. Protože to poznáte, jestli máte blokaci, to poznáte podle toho, že vlastně tam jsou 2 sekundy, potom je tam vyšší tón, nebo ne tón, ale je tam mezera, je tam zvuk, slyšíte to jako klap. Klap a znova mezera. To znamená, že máte blokovaný hovor. Něco málo před 8 jsem tady měl telefonát, právě ten první dotaz, který jsem tady reprodukoval svými slovy, takže jako si myslím, že asi je to teda divný, ale mám to, když říkám, ještě dvě kratší otázky na Siri a OSN, ale to nebylo dnešní téma, tak nevím. Jinak teda zatím nic. Můžem. Prvně, půjdej. Takže otázka. Globalizační kompakt. Co je to za dokument plus napojení na OSN? Děkuji. A druhá otázka od toho samého člověka. Já bych odpověděl. Telefon. Super, tak vezmeme telefon ještě. Takže slyšíte se do vysílání rovnou? Můžeme jít zo Slovenska? Ano, zdravíme na Slovensko. Zdravíme. No ano. Tak pokud máte rádio, reagujete se zpožděním, tak si ho stumte. Reagujte pouze na to, slyšíte v telefonu a můžete pokládat dotaz. No, já jsem na počítači iba.
Já jsem se chtěla opýtat, teda vy potřebujete vědět tému, ano? No, můžete povědět dotaz, jaký máte, ano. Aha, a poznámka? Taky, povídejte. Ano, poznámku. K tej problematike ohľadom problémov Slovenska, ohľadom toho, čo pán Vejka hovoril, pod akým tlakom je to tu, tak práve na tom zjazde ČSSD sa k tomu vyjadril aj premiér slovenský. Bola tam taká poznámka, že tlak, ktorý je vyvíjaný, na neho je neuveriteľný. No a je možné aj dohľadať takúto záležitosť. Kedy si bol aktívny poslanec aj vo federálnom zhromaždení Mikloš Dúraj. A ten sa vrátil v decembri 89 do Československa. A z toho, ako vo verejnoprávnej televízii rozprával, že keď odchádzal z newyorského letiska, tak ho spoločnosť Maďarov sa s ním lúčila s transparentom, na ktorom bola mapa Uhorska, niekdajšieho Uhorska. A on im sľuboval, že do 5 rokov bude Československo rozbité. No a vo verejnoprávnej televízii sa vyjadroval v tom zmysle, že a nebolo to do 5 rokov, ale bolo to do 2. Tak chcela som len poznamenať, že tie ambície historické, o ktorých sa zmienil pán VK, naozaj sú stále živé a myslím, že niektorí veľmi mocní páni vedeli o tom, o čo kráča, vedeli to, poznali to a v tej režii nejak to bolo realizované, i keď interpretácia bola v tom zmysle, že Slovensko si to prijalo, ale aj predstavitelia niekdejšej Slovenskej národnej strany si získali vo voľbách v 92. 7%, teraz sa to už akože prezentuje akože nejakých 30, ale oni získali 7% a niektorí predstavitelia, ktorí na tribúnach vyskakovali a rečnili, dokonca aj pod vplyvom alkoholu, a boli to veľmi arogantné a nevkusné prejavy. Hovorilo sa potichu, že sú platení zo zdrojov emigrantov a slúžia ako provokatéri na to, aby teda k tomu rozbitiu došlo. No. Uh-huh. Toľko som aj chcela poznamenať, že teda v tomto prípade dnes večer má pán VK pravdu a myslím, že aj v celej tej strednej Európe vsadili na kartu Slovensku, pretože keď sa rozdelilo Československo, to Slovensko zrazu bolo asi najslabší článok v tejto zemepisnej šírke. Takže zo všetkých strán proste sme boli tak stlačení, že tu v tomto klíne na Slovensku sa im zrejme ako v prvej krajine podarilo to, čo majú zámere asi tak a odtiaľ to potom už šíria ďalej. Či to boli neziskovky alebo iné skupiny, ale Slovensko sa ocitlo ako najslabší článok, uh-huh. keď bolo samostatné. Tak asi toľko som chcela poznamenať na tú uh-huh. tému. Ďakujeme moc, mějte sa krásne. Zdravím na Slovensko. Ďakujeme za rozhovor, ďakujeme, pekne večerujeme. Naschledanou, tak VK, co k tomu máš? No, je to tak, já jsem o tom hovořil, já se nechci opakovat, ale zkrátka rozbití Československa bylo určitým, řekněme, plánem na oslabení onoho svazku, který do značné míry zabraňoval jakýmkoliv dalším nebo v budoucnu uplatňovaným územním požadavkům ze strany Maďarska. Protože požadavky proti Československu byly nemyslitelné, byly vyloučené. V okamžiku, kdy došlo k rozdělení obou zemí, tak už to není o Československu, je to jenom o Slovensku a Maďarsku. A Slovensko není samonosný subjekt v Evropě, to není ani Česká republika, vůbec ne. A musí se k někomu připojit a přiklonit někdo, kdo bude Slovensku garantovat územní integritu. A vzhledem k tomu, že Budapešť má tak silné vztahy na americké elity,
jeden příklad za všechny. George Soros. Jako, jaký jiný příklad chcete ještě jiný než tenhle ten jeden jediný? Ten stojí snad úplně, jako za, jak se říká, za všechny prachy. Takže ten vliv a propojení Budapešti a Washingtonu je tak silné, že Spojené státy nemohou garantovat Slovensku územní integritu. Proto Bratislava a Ficova vláda se rozhodla přiklonit se k Berlínu. To mám potvrzený osobně od zmíněného slovenského politika, se kterým jsem teď hovořil zrovna před třemi týdny. To je realita. A nikdo z toho nejásá. Myslím, jako ve slovenské vládě. Nikdo. Takže mocenský tenzor je naprosto neúprosný. Vás donutí dělat věci, které byste nikdy neudělali, ale zase se můžete na to podívat, do té otázky. Když se nepřikloní Bratislava k Berlínu, tak bude mít problémy s maďarskou otázkou do 10 let. Minimálně, nebo no nejpozději do 10 let. A bude řešit své jižní hranice s Maďarskem. Takže já tomu rozumím, že to, co říkal Robert Fico na sjezdu ČSSD, že je pod obrovským tlakem, to já samozřejmě vím, to mám informace odjinud z jiné strany. A proto jsem říkal, že Robertu Ficovi nezávidím, protože vím, jaké tlaky to jsou. Z toho důvodu znova se vracíme k tomu, o čem jsme několikrát hovořili, že ona, a takovým nepěkným slovem, že globální politika nebo globalistická politika je právě, řekněme, opřena o takzvaný mocenský tenzor. To znamená směřování, které je podpořeno různými vektory, které táhnou a směřují do různých stran. Ovšem, jejich tah je soustředěný na páteřní ose do určitého směru. Takže takhle bych to jenom uzavřel a pustíme se na další otázky. Ano, já bych s dovolením do toho jenom vstoupil, protože jedna věc je sice ten balans, který Robert Fico a tlaky, které jsou na ní vyvíjeny, druhá věc je, ale jestli Robert Fico nepostupuje příliš nad rámec, protože já si pamatuju jeho z jeho výroků po Brexitu, kdy Robert Fico prohlásil, žádám lídry Evropské unie, aby přestali s dobrodružstvími, jako byla referenda domácích záležitostí v Británii a Itálii, prohlásil Robert Fico, premiér Slovenska, podle něhož taková lidová hlasování představují hrozbu Evropské unie. Jo, takže když tady srovnáme to jeho prohlášení, tak jestli nepostupuje příliš jakoby nad rámec, jestli se příliš necpe do toho Berlína, když to takhle lidově řekneme. Ne. Zrovna se o tom hovořil, Vítku. Bratislava není samonosná. Bratislava se opírá o Berlín a Berlín je Evropská unie. Berlín rovná se Brusel. To já chápu, ale jestli příliš... Aby jsi rozuměl, aby jakékoliv oslabení Evropské unie ohrožuje Slovenskou republiku. Protože Slovensko nemá teď oporu v nějakém, řekněme, federálním svazku Praho. Mimochodem, tím, že bylo Československo rozděleno, tak Bratislava přišla o integrální podporu Prahy, centra světového židovstva. Přišla o obrovskou ochranu z hlediska vyšších procesů řízení na tzv. Chazariátu. To znamená, Slovensko bylo hozeno psům, aby se o něj porvali. Viz Maďarsko. O čem hovořila paní, která volala? Slovensko hraje o vlastní územní integritu, o hranice. To není žádná legrace. Tam, když přijedeš na jich Slovenska, tam nejsi na Slovensku. Ale no, Komárnové zámky a tak. Komárno, to je de facto maďarské město. Tam vůbec tam ani nechoď, tam nemluv ani slovenské, ani česky. To je maďarské. To je přes držku, no. To je opravdu, opravdu. A tenhle ten problém vznikl už na konci první světové války, formování hranic, rozpad Rakousko-Uherska a tak dále. A ten problém tam zůstává. Ten je pouze zakonzervovaný. Kdokoliv nazvedne to víčko, ty konzervy, tak riskuje obrovský konflikt balkánského typu. Opravdu. Proto Bratislava hledá oporu u někoho, kdo bude garantovat územní integritu Slovenska. Hmm.
A tu oporu hledá v Berlínu, rovná se v Bruselu. To je jedno a to samé. Mezi tím udělejte velké rovnítko, protože Berlín rovná se Brusel a Brusel rovná se Berlín. To je jedno, jestli říkáte Berlín nebo Brusel. To je úplně jedno. Je to německá státní moc, která bude v rámci nebo slovem my jsme Evropská unie, bude garantovat územní integritu Slovenska. Před americkou mocí, která nyní je spojené s Budapeští. Tak doufejme, že my nebudeme muset řešit to tež se sudetskými Němci třeba v rámci územní integrity České republiky. Ale máme tu další telefon. Takže z té vysílání můžete se ptát. Dobrý večer, zdravím všechny, Tomáš. Chtěl jsem se zeptat na článek, který vyšel starší ohledně syndikátu, ohledně švýcarského vzorku. Bylo tam pojednáváno ohledně DNA člověka, který má schopnost žít 800 až 1000 let. Chtěl jsem se zeptat, bylo tam i řečeno, že to je DNA žijícího člověka, patrně asi. Chtěl jsem se zeptat, zapadá to nějak do toho, co je napsáno v Bibli, kde poslední asi z těch lidí, co měl tuhle schopnost, byl Noé. A potom po velkých záplavách o tuhle schopnost lidé postupně přicházeli. Jak je možný, že vůbec někdo takovej v dnešní době patrně žije ještě? Je to možné? Já děkuju za dotaz. Děkuju. Tohle to by bylo na velkou diskuzi, na velké dlouhé téma, protože téma syndikátu je strašně obrovské. Na to opravdu teď nemáme v otázkách a odpovědích čas. Já bych na to chtěl říct, že tzv. Švýcarský vzorek je genetický pattern, nebo je to genetický vzorec určité anomálie takzvaných zakončení DNA vláken, které vlastně na konci mají takzvané koncové části, to jsou takzvané telomery, které se různě dělí a vlastně podle toho je vlastně definována vlastně věkost nebo dlouhověkost člověka v tom takzvaném švýcarském vzorku. Tyto telomery mají tu vlastnost, že svým vlastně dělením, když se dělí jednotlivé buňky, tak nestrácejí svoji délku. Nestrácejí vůbec. Je to anomálie. A ti lidé žijí 600, 700, 800 let. Jsou údajně tedy zařazováni do skupiny takzvaných nefilim nebo potomků nefilim původního obyvatelstva nebo původních osadníků na povrchu planety Zemi. Tato planeta Země původně byla neosídlená nefilim, nepocházeli z této planety. My jsme potomky nefilim, v Bibli je to uvedeno na několika místech, nicméně my nemáme teď čas, teď v této chvíli, protože zodpovídáme otázky posluchačů, máme další telefon, nemám signál, takže jenom k tomu vzorku bych řekl tu věc, že pokud bude někdy nějaký čas, tak bychom k tomu dělali třeba hodinku, bychom si dali, mohli bychom popovídat na tady to téma víc, ale bohužel teď opravdu nemáme čas. Určitě, tak máme dalšího posluchače, vítejte v otázkách Václava VK. No, můžete mluvit. Václava Moravce, no. Ano. Dobrý večer. Kamilák Václav z Anglie, z muslimského Birminghamu. Já jsem se chtěl zeptat, pane VK, já jsem Lojza z Horní Dolní. Jak mi vysvětlíte, když před parlamentníma volbama jste psal o SPD ty články, nebo ten článek, a teď je žádáte ohledně jakoby školství plus teď je žádáte, aby projednávali na parlamentní úrovni nebo ve sněmovně projednávali ty věci, jakoby, protože je to jediná strana, tak mě to trochu nedává smysl, jestli byste mi to mohl jako Lojzovi z Horní Dolní prostě vysvětlit nějak, protože nějak tomu nerozumím, no, jsem asi lajka. Tak jestli byste mi to mohl vysvětlit. Děkuju moc, já se loučím a budu poslouchat na rádiu. Děkuju, nashledanou. Zdravíme do Anglie. No, děkuji. Děkujem, tak zdravíme, no, do Anglie. Albiono. No, já už jsem na to odpovídal několikrát, ale já na to můžu ještě odpovědět ještě jednou a ještě znovu to zopakuju.
SPD je nová strana, nová politická strana. A procesy, které v ní probíhají, jsou ve značné míry na mnoha úrovních nezvládnuté. Manažersky, organizačně, opravdu je třeba tam ještě udělat hodně a spoustu práce. To, co se stalo před volbama, kdy jeden z činovníků SPD byl odvolán z funkce, byl vyhozen ze strany, a to z toho důvodu, že na sebe přitáhl příliš velkou pozornost člověka z neziskové organizace, konkrétně Evropské hodnoty, Roman Máce, který upozornil, že uvnitř SPD je člověk z takzvané neonacistické scény, tak vedení stranické organizace SPD se tohoto člověka zbavilo, aby na stranu nepřitahoval příliš velkou pozornost. Toto já odmítám, říkám, toto není čestné a rovné chování. Z tohoto důvodu já jsem SPD nevolil, protože mě zklamali tímto krokem. Ale několikrát jsem opakoval, že SPD podporuji jakožto stranu, která prosazuje pro národní myšlenky, která prosazuje pro národní teze, a proto jsem i vyzval v těch článcích, které byly okolo voleb, aby lidé volili SPD, a vyzval jsem k tomu, aby volili všechny strany, které jsou pro národní. Takže já nemám nic proti SPD a jasně jsem říkal, že podporuji Tomia Okamuru. To nikdo nemůže říct ani slovem, že bych nepodporoval Tomia Okamuru. To, s čím mám problém, to jsou některé osoby a někteří lidé, kteří se takzvaně nabalili na SPD na úrovni krajských a stranických organizací. S tím, tam jsou lidi, se kterými mám a budu mít opravdu problém. Ale ti nereprezentují SPD. Takže panu posluchačovi, abych to takhle vysvětlil. Kdo reprezentuje pro mě SPD? To jsou lidé, kterým já věřím. To jsou lidé jako Tomio Okamura. Lidé jako pan Radek Koten. Lidé jako pan Rozner. To znamená lidé, kteří definují stranické struktury SPD a definují politické teze, pro které voliči SPD volili a které byly podporovány čtenáři a posluchači a lidmi, kteří se pohybují na alternativě. Takže tolik tedy k vysvětlení, a znovu opakuji, že lidé se musí zabírat, anebo musí se zabývat takovými věcmi, které je přímo ovlivňují. To znamená věci, kdy čelíte cenzuře, kdy někdo zahazuje vaše e-maily, a musíte, řekněme, aktivizovat všechny politiky, kteří takzvaně se dostali do poslanecké sněmovny na základě pronárodních otázek. Musí se touto věcí tudíž zajímat a zabývat, a my se snažíme tuto věc a tuto kauzu medializovat. Tak, máme telefon. Takže můžete se zeptat. No, dobrý večer, tady je Milan. Já bych chtěl navázat na úterní pořad na Svobodném vysílači. Byl pořad s panem Chvatalem, kde on mluvil velice zajímavé věci ohledně souboje se současným celosvětovým mocenským globálním systémem, proti kterému působí síly Aliance a Konfederace. Hodně insiderů se do toho zapojuje, jako například Cory Good a David Wilcock, a že se očekává, nebo je boj o úplné odhalení, a že se mají zpřístupnit nové technologie. Tak by mě zajímalo, co si o tom pán VK myslí. Děkuji, nashledanou. Jde se hezky. Já děkuju za dotaz. No, nové technologie. Nové technologie už byly odhaleny. Ty jste viděli při startu rakety Falcon Heavy. Tam jste viděli celou řadu nejnovějších technologií, mimochodem mnoha ruských technologií v raketě Falcon Heavy. A viděli jste i nový plán globalistů na cestu z povrchu planety Země pryč. A to je to hlavní, to je to klíčové. A to, jak rychle budou tyto procesy probíhat, podle toho uvidíte budoucnost planety. Jak rychle bude vzrůstat nervozita nejbohatších lidí na Zemi, jak rychle se budou snažit dostat z povrchu planety pryč, podle toho se potom budeme muset všichni přizpůsobit. Nápady pozemku, přesunování do vyšších poloh, směrem více na sever, hledání určitých, řekněme, zdrojů vody a tak dále, a tak dále. Na to všechno pochopitelně budeme připravovat lidi na alternativě v následujících letech a rocích a tak dále, protože změny nás čekají, řekněme,
na úrovni planetárních změn, to určitě, to vidíme všichni, co se děje s planetou a s počasím a se sluncem a tak dále a tak dále. A následně nemusí tý momentálně zajímat to, jaké technologie budou, řekněme, využity nebo odhaleny, protože nás se to týkat nebude, to se bude týkat, řekněme, určitých projektů, které právě mají vztažnost k dobývání povrchu cizích planet. Nicméně jedna z takových těch technologií, která možná zasáhne do obyčejného života, jako řekněme běžných lidí, tak je umělá inteligence. To je jedna z těch technologií, která bude brzy, nebo ona už je v dnešní době, ale bude v následujících letech stále patrnější. Bohužel v oblastech, kde asi to mnoho z nás neuvítá, a to je nahrazování lidské práce. Takže to zase není něco, z čeho bychom juchali a byli jsme veselí, ale každopádně taková je realita. To je docela zajímavé, že ti zbohatlíci investovali obrovské prostředky do budování různých podzemních krytů, rozsáhlých, kde přežijí 1-2 roky a teďka ano. V podstatě od toho opouštějí no, ale... a chtějí pryč. Ano. Ne, pozor. Jsou tři směry. Jeden směr je směrem nahoru. Směrem nahoru, to je pro ty nejbohatší. To nejsou ti, kteří budují podzemní kryty. To je ten druhý směr. Jasně. To jsou ti, kteří nejsou tak bohatí a to je směr dolů. Pod povrch planety. A třetí směr, ten je určený pro zbytek lidstva, to je takzvaná singularita. Přesunutí v budoucnu, přesunutí v rámci kvantových počítačů lidského vědomí do strojů, do kovových konstrukcí, do kovových těl, do takzvaných kyborgů, kteří budou moci žít na planetě bez kyslíku. Tak. Není to žádný něco, z čeho bychom byli veselí, ale jsou prostě tři směry, jsou určené přímo, to je kapitola 2, syndikát. Ale, jak říkám, můžeme udělat někdy nějaký pořad o tom, v určitých věcech lidé určitě budou rádi vědět, co kam směřuje civilizace, takže můžeme, pokud bude zájem, ale rozhodně to nechci nikomu vnutit, nechci to nikomu vnucovat, protože jsou to věci, které jdou trošku za hranici, řekněme, dnešních technologických koncepcí, ale to je otázkou volby, pokud bude zájem. Nějakým způsobem to shrnout globálně. Globálu, tak máme telefon další. Takže se zeptejte, jste vysílání? Haló? Ano, dobrý večer, povídejte. Dobrý večer, zdravím vás, pánové, tady posluchač z východních Čech. Já jsem jenom se chtěl zeptat, jestli vám něco říká takzvaná globální neziskovka Aspen Institute. Ano. Ano. Já jsem na to právě přišel, nebo byl jsem na to spíš upozorněn na jiným rádiu, a kde vlastně jsem si to vyhledal na internetu, takzvanou pražskou pobočku. A tam jsou teda jako dost zajímavé věci. Tam se třeba dozvíme, spíše na Wikipedii se to dozvíme, ale tady ta pobočka se tam taky dá dohledat, že tuto pobočku pražskou podpořil pan Bakala. Že tato pobočka je financována z Rockefellerovy nadace, z nějaký Fordovy nadace a pan Schwarzenberg za ní dlouhá léta, než byla tady vytvořena, loboval. Takže jako opravdu jsou to dobrý hoši tam. Je tam jenom tak uvedu příklad, co jsem tam našel fotografie a členy této nadace nebo tohoto institutu, pan Hamáček, je tam pan doktor Pirk, paní Bradáčová, pan Petr Pavel, pan Fischer, který kandidoval na prezidenta, herec Mádl a spousta jiných. Je to tam možno prostě dohledat i s fotografiemi. Někdo má fotografie, taky paní Romancová tam je, takže někde jsou fotografie, někde nejsou. To je jenom prostě taková vsuvka, jako co si lidi můžou najít. Děkuju a budu poslouchat. Mějte se pěkně, nashledanou. Ano, děkujeme, no, přesně. Já děkuji za dotaz. Ano. No tak nošení Aspen Institutu na alternativu nebo na Aeronet je opravdu nošením dříví do lesa. Jo? My to samozřejmě víme, já jsem dokonce o tom psal, myslím, asi dva články. My to víme, ale kdo by to měl vědět, no tak by to asi měli vidět především voliči a měli by to vidět především lidé, kteří šli ještě nedávno k prezidentským volbám.
a měli by vidět, že někteří herci, kteří takzvaně jsou v pražské kavárně, tak ve skutečnosti zastupují třeba zájmy Aspen Institutu. Jinak Aspen Institut, prosím vás, to je lobbyingový think tank americké státní moci, amerických neokonů, jako vyšitý od zhora dolů. To je zahraniční centrála amerických neokonů. Takže kdokoliv tam je, kdokoliv je tam členem, tak tvrdě, naprosto brutálně a garantovaně prosazuje zájmy amerických elit, národních elit, zdůrazňuju. Jo, takže to je Aspen Institut. Nevím, Vítku, jestli k tomu máš nějaké dodání, něco. Já ani v podstatě ne, protože já teda chystám pořád ohledně amerických institutů, které působí v České republice, ať se právě jedná o Aspen Institut, Cevro Institut, New Yorkská univerzita v Praze a další v podstatě think tanky a různé instituty, které působí v České republice. Já jsem o tom právě sepisoval na sociálních sítích, možná nevím ten server, ze kterého pan čerpal, protože ten svůj článek ohledně 10 různých ambasád, teda ambasád think tanků a různých institutů amerických, které prosazují americkou lobby. Tak jsem zveřejnil na sociální síti někdy před půl rokem a když jsem si to zdrojoval, nebo respektive hledal zpátky, tak jsem zjistil, že si ten článek přejalo asi 4 nebo 5 dalších serverů a dokonce přidrzle si po to publikovali i jejich jméno a ten v podstatě post byl doslova citovaný z toho mého, který jsem zveřejnil na sociálních sítích, který jsem ho dohledával. Jo. Takže nevím, odkud to pán čerpal. To je bohužel takový nepěkný zvyk. Velmi často to já to sleduju taky u svých článků. Najednou se objeví na nějakém serveru a není tam odkaz dole na zdroj. A je tam jenom jméno daného serveru, který to uveřejnil. No ale tak střílet kvůli tomu nebudu. Každopádně no to jasně. Asi není úplně košer. No. Jasně. Takže připravujeme tento pořad ohledle tedy International Visitors Leadership, který jsme vysílali také na svobodném vysílači tady u nás, kdo v podstatě prosazuje americkou lobby. Ale máme telefon? Takže můžete se zeptat? Ano, dobrý Halo. Večer. Dobrý večer. Prosím vás, já mám dotaz na pana VK, nebo na vás, pane Vítku. Jak je známo, Polsko se dostalo do velice složité situace s Izraelem ohledně vyhlášky o koncentračních táborech v Polsku, co pak Izrael interpretoval jako nějakou relativizaci holokaustu a přímo Poláky naškl z účasti na holokaustu. A mám takový dotaz, jak tento spor s Izraelem může vyústit na pozici Polska v Evropě, na jeho politiku se Spojenými státy, vůči Rusku a tak dále a tak dále. Děkujeme za dotaz, to bude spíš na pana VK, tomu příliš nerozumím, respektive neslyšel jsem o tom. Mějte se hezky. No, ano, polský premiér právě tady v Německu, když byla teď schůzka v Mnichově, Mnichovský bezpečnostní kongres, nebo konference, Mnichovská bezpečnostní konference, tak na ní vystoupil polský premiér Morawiecki. Ano. Tak vystoupil právě tady s tímhletím prohlášením a vlastně zdůvodňoval, z jakého důvodu vlastně ta nová pravidla v Polsku vlastně byla přijata. To znamená, že na holokaustu se podíleli nejenom, řekněme, Němci, ale podíleli se vlastně i Poláci a protože to byli Poláci, tak se vlastně podíleli i Židé. No a to spustilo obrovský povyk v Izraeli, no naprosto logicky, protože polský premiér si dovolil odhalit válku mezi Židy, která trvá už od konce 19. století, která je tabu, která je zapovězená, o které se nikdy nesmí hovořit. Válka mezi sionisty a národními kongresy, nebo židovskými kongresy. Všichni vědí, že to byly právě
sionistické americké firmy, které spolupracovaly s Třetí říší, odebíraly produkci německých firm, pro které pracovaly koncentráky na území říše a v těch koncentrácích pracovali v otrocké práci jejich soukmenovci, etničtí židé. Takže sionisté jdou po krku etnickým židům. A proč? No, opět se naplňuje písmo Talmudu. No, jestliže bude zničená země Izrael, tak dojde k naplnění písma Talmudu, že židovský národ bude rozprostřen do celého světa a vznikne království, světové království, světového sionistů, takzvaného domu Sion, vznikne na území celé planety. Ale podmínkou je, že Izrael bude zničen v oné vizi nebo v onom proroctví, že bude spálen ohněm mnoha sluncí a jakési odkazy na termonukleární vlastně vyhlazení Izraele a tak dále a tak dále. Má to velké odkazy a symbolické přeslahy a zkrátka, pokud někdo toto vynese na veřejnost, jako udělal polský premiér, tak se zadělává na obrovský problém. Ale proč oni to Poláci udělali? Polsko je nejvíce antisemitským národem v celé Evropě. Kdo má trochu jenom, nebo má odvahu se podívat do historie, do předválečné historie, tak největší vlna antisemitismu, která kdy probíhala, ta nebyla v nacistickém Německu, ta byla v Polsku. No, Poláci za okupace pořádali hony na etnické židy na území okupovaného Polska. Udávali židy a dostávali za to peníze. Tam byly hony na židy. Poláci nenáviděli více židy než okupanty, než Němce. Tohleto je realita. Každý, kdo zažil tehdy tu dobu, tak o tom vyprávěl. Lidé, kteří ještě dneska žijou. To je realita. Poláci více nenáviděli židy za války než samotné nacisty. Samozřejmě, že ještě více nenáviděli Rusy, to je jisté, ale když byste dali mezi sebe nebo vedle sebe postavili Rusa, Žida a nacistu, tak Polákům ten nacista vadil nejméně. Nejméně. A tohle to je taková temná historie polská, která dneska vyplavává na povrch. A proč vyplavává? No, protože polská vláda se cítí pevná v kramflecích. Má za sebou americké neokony. A pokud jde o americké neokony, tam je tolik antisemitů, paradoxně, že z toho jde až hlava kolem, ale z jakého důvodu? Ne, samozřejmě, že všichni, ale tam jde o to, že v zahraniční politice dělají Američané úplně jiné kroky než v té domácí. To znamená, to, co jim neprojde v kongresu, určité formy antisemitismu, tak oni je praktikují v cizích zemích, kde ten antisemitismus podporují. Jo, to je právě, řekněme, ta dvousečnost té americké politiky, že to, co se děje v Spojených státech, nemůžete aplikovat na zahraniční politiku, ale vyhlášení ministerského předsedy Polska pouze odhalilo dlouhodobé polské nevraživé, řekněme, postoje vůči židům na území tehdejšího Polska, to je známé. Dokonce se někteří režiséři jako odvažují to dávat dokonce i do filmů. Máte některé, myslím, že je to i v českém dabingu ten film oceněn několika cenami na Berlinále, se to myslím jmenuje ten film nějak běž, chlapče, běž, nebo tak nějak se to jmenuje ten film, válečný film. A tam právě je to pěkně zobrazený, jakým způsobem vlastně Poláci udávali židy, tam je to natvrdo zobrazený v tom filmu. Jeden z mála filmů, který se odvážil to vlastně zobrazit, vlastně nenávist Poláků vůči židům za druhé světové války. Ale to je jenom bokem takový poznatek. Tak, máme další telefon. Takže jste vyvyslel, můžete se zeptat? Ano, dobrý večer, Petr Střebiče. Jak jste povídal, že na cizí planety, že bude potřeba hodně ropy a tak, a co třeba nějaký antigravitační pohony nebo něco takového se proslýchá, že v tom případě by nemuseli být vůbec fosilní paliva potřeba?
nebo jak to vůbec s těma antigravičním tašíma je. Mm-hmm. Zdravíme do Já děkuju za dotaz. Do Třebíče teda jsem chtěl říct. No jistě, samozřejmě, ale to jim nedovolí, to jim nedají. Nedají to, nedali ani dokonce, ani Progos neposkytli antigravitační stroje. To znamená vyšším řídícím procesům Chazariátu ani jim neposkytli tady ty technologie. A globalistům je neposkytnou. To ne, takovou důvěru nedostanou od syndikátu. Ani náhodou. To vám garantuju. To je vyloučený. Takže proto oni to vědí, proto oni potřebují normální fosilní paliva, musí dokázat, že dokážou osidlovat jiné planety, musí získat takzvaný ten, oni tomu říkají, možná jste to slyšeli v poslední době, proces posthumanismu. Takže musí být schopný překročit vlastní stín a potom dostanou důvěru. To znamená odprostit se od, řekněme, onoho humanistického pojetí života, to znamená moje teritorium, moje rodina, moje pozemky, moje území, můj majetek a do toho tíň. A vám ostatním do toho nic není. A z tohoto majetnického postoje potom vznikají války, spory a to je ten hlavní problém. Takže oni chtějí toto vlastně jakoby, jako rozbourat a přeprogramovat lidi, aby mysleli transcendentálně, když to takhle řeknu, ale nemá to nic společného s ezoterikou, abyste si to špatně nevysvětlili. Ta transcendentálnost spočívá ve vývoji posthumanismu. To znamená, humanismus na prvním místě byl člověk. A posthumanismus je proces, nebo řekněme éra myšlenková, která staví člověka až do druhé řady. A na první řadě je zájem, řekněme, planety. Zájem přežití, životní prostředí, řekněme symbioza s ostatními druhy a tak dále. To je ten proces posthumanismu. A dokud ten nebude dokončen, tak lidstvo nedostane přístup k novým technologiím. To vám garantuju. Tak, máme 21.58. Jo, slyšíme. Slyšíme, já jenom čekal, jestli bude nějaký další telefon, protože máme 21 hodin 58 minut. Vezmeme ještě někoho dalšího, máme tam někoho. Teďka byl poslední telefon, já jsem si nechal čas ještě na poslední dva e-maily, protože e-mailů přišlo víc než telefonátů a je to pak těžký, člověk musí vybírat, aby to bylo k tématu. A... Jasně, a teď, takže teďka jen takovou podotázku a potom, teda takový poznámku a potom otázku k tématu. Dobrý den, určitě by bylo dobré se někdy věnovat tématu o možné budoucnosti lidstva a poradit, jak by se měli připravovat obyčejní lidé, kteří nepatří mezi bohaté, kteří nechystají přesun na jiné planety ani mezi ty, kteří si budují podzemní sídla. Děkuji, to byla ta poznámka. A teďka dotaz, který i jakoby mě se mnou souzní. Dobrý večer, dotaz na pana VK. Bude moci mít umělá inteligence možnost svobodné vůle, aby se takzvaně mohla i třeba zpříčit svému účelu? Díky, Luboš. A ještě než odpovíte, já bych jenom podotknul posluchaču Lubošovi, aby si vygooglil 3 zákony robotiky od spisovatele Izáka Asimova a on už to řešil tady to téma už před 50-70 lety. Ale teďka je slovo na pana VK. No ano, samozřejmě, jeho Asimovy zákony, to ano, ale já bych tady spíš odkázal na to, co říkal Elon Musk. Umělá inteligence nemá s roboty nic společného, to je ten největší problém. Robot je tělesná schránka. Umělá inteligence je to, co bude uvnitř ní a bude toho robota řídit. To je ten rozdíl. A pokud bychom implementovali, řekněme, Asimovy zákony na umělou inteligenci, no tak potom bychom ji popřeli. Protože umělá inteligence má, nebo jejím základem je vlastní rozvoj v rámci abstraktního myšlení, v rámci abstraktních prvků. A ty nejsou nějak limitované, ani nemohou být nějak technologicky limitované. To je právě ta obava, kterou vlastně tlumočil několikrát Elon Musk, že má obavy ze zneužití umělých inteligencí, které budou takovým způsobem, řekněme, definovány, že v nějaké chvíli
ta inteligence může zahájit vlastní rozhodování, které nebude po vůli lidskému organismu. Nebude po vůli a nebude příjemná lidstvu jako takovému. Protože nějaká inteligence vyhodnotí, že například není dobré, aby lidé kouřili. Takže zlikviduje a zničí a pozabíjí všechny provozovatele tabákových plantáží a pozabíjí provozovatele tabákových firem. Vyjde rovnice, že takové řešení je nejlepší. Jo? Jenom ukázka toho, jak funguje dláždění dobra. Jo? To dláždění prostě, že někdo prostě chce dělat dobro, ale to je prostě vydlážděná cesta do pekla. A tohle to je přesně ten jeden z příkladů, že kde vlastně bude ten limit, kdy umělá inteligence řekne, toto řešení by bylo správné, ale já ho nepoužiju, protože by bylo amorální. Nebo nebylo by etické. To znamená ta nuance mezi tím, co je dobré v rámci takzvaného vyššího dobra a kdy už ne. Kdy už ten systém umělé inteligence musí být zabrzděn a musí být řečeno ne, ne, ne. I když to řešení by bylo správné, nemůže být takové řešení použito. Takže právě z toho pramení potom obavy, protože pokud máte jakýkoliv, řekněme, deterministický model, na kterém bude umělá inteligence vždycky založena, no tak ten determinismus je velice nebezpečný v tom, že v nějaké chvíli vyšší dobro zvítězí a ospravedlní strašlivé a hrozivé prostředky k dosažení onoho takzvaného vyššího dobra. Takže to je naprosto zjevné, že jsou tam obavy, které mají reálný základ. Tak, budeme končit, nebo ještě máme něco? Takže naposled, poslední e-mail, takový technický. Moc vás zdravím. Jak jste zmínili šifrovat e-maily, máte i pár slov zkušeností o mobilních telefonech, zejména smartfony na Androidu. Nepřijde mi to moc bezpečné. Prý je zde snadnost instalace špion softwaru, který pak vysílá vše z mikrofonu a tak dále. Co s tím dělat? Je jistota jen starší tlačítkový telefon? Nemyslím teď samotné odposlechy u operátora. Tam je to jasné. To lze zachytit vše. Děkuji, posluchač P. No tak mobilní telefony nebo řekněme smartfony mají operační systém úplně stejného charakteru, jako je operační systém na počítači, no a každý operační systém má bezpečnostní díry. Jenom se podívejte, jak často a každou chvíli vycházejí nové aktualizace firmwareu a aktualizací různých Androidů a různých iOS do iPhoneu a tak dále, protože se záplatují bezpečnostní díry, které byly objeveny mimochodem. To je důležité. To znamená, že se objeví některá a zazáplatuje se, ale to neznamená, že tím už není v tom operačním systému žádná další chyba nebo dalších 20 chyb, které tam stále jsou a umožňují vzdálený přístup a odposlechy a pronikání do informací a tak dále a tak dále. Zkrátka tu jistotu nemáte nikdy. Jediná jistota, která je, tak je nepoužívat mobilní telefony. Ani ty chytrý, ani ty hloupý. Komunikovat napřímo, někde říct si něco, kde nikdo není, kdo nikdo neslyší, osobní komunikace, jako za starých časů. Já ještě přihodím poznatek, že kromě odposlechů se samozřejmě trackuje i trasa těch telefonů, takže když v podstatě operátor nemusí třeba vědět přímo ten hovor, tak může samozřejmě uchovávat i v podstatě čísla, kam voláme, komu voláme, jak ten hovor dlouho trvá, odkud voláme, kde jsme a v podstatě vytrekovat, vystopovat naší trasu, kde jsme všude se pohybovali. Takže to je zase, jo, když samozřejmě na tom telefonu nebudeme řešit samozřejmě nějaký super tajný věci, ale třeba jenom nějaký konverzační záležitosti, kde se kdy sejdem s kým a tak. Ale v podstatě se dá vytrasovat prostě úplně náš kompletní pohyb třeba se, já nevím, půl roku dopředu, třeba přes NetTrans nebo nějaký takový software, že jo, který mají tajní služby. Takže to je i se další rozměr těch mobilních telefonů. Proč v podstatě si nedokážeme představit svůj život bez mobilního telefonu? A oni to šikovně naroubovali tak, že v podstatě každý máme mobilní telefon a potom se dá určit úplně snadno trasa našeho pohybu. Třeba půl roku dozadu, že jo? No tak já, když jsem vzpomenul třeba dřív před rokem 89,
tak když jste chtěli s někým něco řešit, tak to bylo to bylo hodně zajímavé, protože to jste měli volbu, tak jste vytáhli papír a řekli jste si, no tak já mu napíšu, já to hodím do té obálky, musím koupit známku, hodím to do schránky, no a on to dostane za 2 dny. No a on mi potom odepíše, takže já koncem týdne bych mohl dostat odpověď. Takhle se komunikovalo jako zcela normálně. A jako třeba ve městech to bylo jinak. Ve městech třeba, když jste měli to štěstí, že já nevím, kamarád byl v rodině, která byla natolik privilegovaná, že měla zapojený telefon, měla telefonní linku. To taky nebylo standardem, vůbec ne. No tak jste mu mohli zavolat, ale vždycky jenom večer, kdy bylo takzvané večerní pásmo, přes den to bylo strašně drahý, ukrutně drahý, a hlavně zejména, když to bylo mezi město. Dneska už si to nikdo nepamatuje z mladých lidí, že existovaly tarify, jako je místní hovor, mezi město, mezinárodní, propojovatelky, spojovatelky, nebo ohlašování hovoru na ústřednu. Ano, ano, ano. Volat, museli jste nahlásit jeden den předem, že budete volat, a operátorka vás musela zapsat do pořadníku a potom vás zavolala a propojila. Takže to bylo tenkrát. A dneska ta komunikace je zjednodušená, že s každou s odpuštěním hloupostí hned voláte kamarádce, kamarádovi, přítelkyni, přítelovi, každou pitomost. Přesně, přesně. Jenom kvůli tomu, že něco chcete nebo potřebujete, nebo jste někde něco viděli, a ten kamarád nebo kamarádka bydlí vedle ve dveřích, když bydlíte v paneláku, vedle. Ani vám to nestojí za to otevřít dveře, zazvonit nad ní a říct, ahoj, hele, mám pro tebe info. Ne. Zmete telefon, zavoláte jí. Takže to je ten vývoj. To je ten vývoj společnosti, to je ten vývoj civilizace, no ale to sebou nese ztrátu soukromí. Mohl bych protože všechny tyto komunikace jsou najednou odposlouchávaný, je možné je zachytit, je možné je zaznamenat, takže to je daň za, řekněme, pohodlí. Nic jiného to není, daň za pohodlí. Ztráta soukromí. Jestli to není tím, já to musím skočit se svým pohledem, se omlouvám, ale jestli tím, jak se psali tenkrát ty dopisy, tak to člověk psal třeba večer, pak si to přečet, přemyslel si, co psal. A teďka vlastně se posílají pod návalem emocí rychlý SMSky plný různých negativních věcí, protože to je tak snadný poslat dál a pak už to nejde vzít zpátky. Takže vlastně to napomáhá tomu ovládání těch lidí skrz emoce, že já mu to teďka rychle napíšu pomocí SMSky telefonu. Hmm. Tenkrát, kdybych musel čekat 2 dny, tak si to rozmyslel do rána třeba. Jestli ano, třeba jasně, ano, psychologie. Že měl ten čas na to rozmyšlení. Přesně, přesně. No ano, ano, samozřejmě, že i tam ta bezprostřednost, jo, dneska, že něco chcete, máte to hned, jo, tohleto. Ono to funguje i v dnešní době, bohužel i v takových těch oblastech, kde to není zdravé. To znamená, chcete něco hned, vezmete si půjčku. A potom se divíte, že máte tolik lidí v exekuci. Jo, dříve to nebylo. Dříve, když jste něco chtěli, museli jste si počkat. A proč? Museli jste si na to vydělat a našetřit a po půl roce jste si to mohli dovolit. Dneska ne. Dneska jdete na Zonky a půjčíte si. A nebo jdete na Cetelem a nebo Home Credit, půjčíte si. Nebo si vezmete hypotéku a na barák a tak dále a tak dále. A auto na leasing. Máte hned teď. Teď hned chci, teď momentálně chci všechno hned teď. Ne za 2 roky, ne barák za 15 let, až si našetřím na to, abych si ho mohl postavit. Ne, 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 chci hned teď. Takže ta bezprostřednost sebou nese negativní věci, jako jsou obrovské dluhy domácnosti, zadlužení, které vede třeba k exekucím, ale zároveň zadlužení státu. Protože stejné chování, jako mají rodiny a občané, se přenáší na stát a na chování státu. To znamená zadlužení, státní rozpočty. Chceme hned teď tady tu dálnici prodloužit. Hned teď. Takže se zadlužíme. Zvýšíme schodek státního rozpočtu. A chceme toto. A chceme zvýšit důchody důchodcům, což je jako logické, pochopitelné, ale musíme se zadlužit. A chceme zvýšit tady. A tady chceme zvýšit. A hned teď, ne za 20 let, až na to bude mít ekonomika národní.
20 let nikdo čekat nebude, protože volební období jenom 4 roky. A když to neuděláme teď hned, už nás nikdo nezvolí. Komunisté žádné volby neměli. Ti byli, teda měli, ale no, měli zakotvenou vedoucí úlohu, takže v ústavě, takže oni mohli plánovat na 5letky, na 20letky, na 30letky, nebo mohli říct, naše republika bude mít na to, aby, já nevím, postavila třeba dálnici tam a tam, po 10-15 letech budeme mít prostředky na to, aby jsme mohli tenhle projekt realizovat. A takhle se plánovalo před rokem 89. Řeklo se v 70. roce, my budeme moci vystavit nové sídliště třeba tam na Ostravsku nebo tam v tom městě, v Plzni, tam a tam. Ne teď, ale řekněme v roce 82, za 12 let. Tak to bylo naplánované, tak na dlouhé doby. To znamená, všechno bylo plánované, protože nemohlo se začít stavět hned teď. Ale díky tomu zase nemělo Československo žádný státní dluh. Nebo naprosto zanedbatelný to. Jenom v rámci účetní bilance na zahraničním vlastně styku bankovním. Takže to mělo tu výhodu, že Československo nebylo zadlužené. Takže všechno má své pro a proti. Teď je otázkou, co občané více preferují. Ale to by bylo na jinou diskuzi. Už přetahujeme, takže musíme končit. Jasně, tak já se rozloučím. Přeju hezký večer, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače, protože naše vysílání pokračuje dál 24 hodin denně. Takže zdravím všechny posluchače, čtenáře Aeronetu, tebe Jirko zdravím a i tebe VK a těším se na příští pátek opět Dizentu v 19 hodin naslyšenou. Já se budu také těšit na příští pátek, opět budeme hovořit o aktuálních tématech, budu se těšit na tebe, Vítku, na všechny ve studiu a doufám teda, že dnešní pořad byl zajímavý, že jste se rozvěděli zajímavé informace a budu se těšit příští pátek. Takže přeji vám teď krásnou dobrou noc. A pořad byl nejenom zajímavý, ale i důkaz toho, že telefonní číslo do studia Klatovy nebylo blokováno, jak jste sami slyšeli, takže to bylo pro dnešek vše od Klábosnice s Vítkem a z VK. Příští týden zase poslouchejte a pokud by vás to zajímalo, tak samozřejmě program pokračuje dále. Takže zatím naslyšenou.